od začátku špatně, no. Máme špatný intro, to bylo nechaný intro ještě ze včerejšího. My máme takový off-topicový podcast, kde řešíme všechno jenom ne hry. A dneska máme Fight Club, který má být červený, no. Tak si ho aspoň užijete tady. No, tohle je ten, tohle je to jako první třída našich pořadů. Ten, co byl včera, to je jenom taková jako... Taková úlitba pro... takže nejsem v nějakým jako... Podřadným pořadu, ne, vůbec, tohle to je vlastně to nejlepší, co tady něco, co vysíláte někam do půl, ne? Crème de la crème našich podcastů. No každopádně, tady diváci, po případě posluchači, tak možná už tušíte, že tady máme dneska hosta, takže to bude takový trošku jiný a výjimečný, tím je Čestmír Strakatý, což je takovej trošku podcast goblin, říkám to správně. Podcast goblin, wow, ok, host se právě zvedá, odchází. Ne. Teď jsem nejenom rozhodl, kdy mi řekli, že jsem jako... tam řek. No to je jedno, sorry. Ne, pohodě. Já si na to vzpomenu, protože to se mi vlastně strašně nebo, že použijeme slovo mogul, nebo něco jako jo, super, jako jsem si říkal, wow. Znávám to, to zní asi líp, než ten goblin. Já myslím, že goblin je lepší, ale goblin je rozhodně víc sedící. No ty těch podcastů máš na jednoho člověka poměrně dost. Za stolik jich není. No. Třeba jenom dva v podstatě, takže... No minimálně máš Prostor X, ano. Na Reflexu, ano. Pak máš Čestmír Strakatý podcast, ano. Na Hero Hero. A pak je Press Club na Frekvenci 1, který ano. Teda říká, že tak jako se do toho nepočítá. Jestli... No to je prostě normálně živý vysílání, který oni překlápějí do podcastů, ale já se tam ještě střídám s lidma a je to takový, jakože vlastně já jsem si to rád, je to fajn, je to všechno super, ale není to jako, a rozhodně to není moje, je to prostě taková věc, která se děje. Jak by řekl minister zdravotnictví. Každopádně jsi mistr rozhovorů, takže my teď se musíme s Pavlem hrozně snažit. No, mě by vlastně ještě k tomu zajímalo, jestli bys označil Prostor X jako podcast. No já jsem... Protože to zní tak trochu pejorativně, že jo, vlastně, nebo aspoň mě to tak přijde, že protože ten pořad... Že ten podcast je pejorativní. Jo. No je to, já jsem hlavně vždycky se snažil tomu neříkat podcast, i když jako vím, že to třeba vyhrálo jako podcast roku jednou dokonce, ale to bylo úplně jako mindfuck, že jo? Protože to prostě není podcast, to je prostě normální video rozhovor, který akorát je překlápěný, jeho audio překlápěný do podcastu, takže to jako není podcast, no ale zároveň vlastně je to asi úplně jedno, ne? Jako my tomu tak jako říkáme nebo neříkáme, jako reálně myslím, že je to jedna z nejméně podstatných věcí, jak se tomu ve výsledku říká, no, takže... Ale klidně tomu tak říkejte. Ano. Prostě si povídám s lidma. No a kolikrát týdně si povídáš s lidma? No teď tak šestkrát. Tyjo. Šestkrát, sedmkrát. No. To jsem za tebe unavená. Já jsem za sebe taky unavený a už právě mám pocit, že už to je až dost, že bych měl bych to nějak jako racionalizovat, řekněme, protože to je v takové té fázi, kde to ještě je dobrý, ale myslím si, že se to může projevovat na obsahu postupně, no, protože to všechno chce nějaký čas a nějakou přípravu a nějaké odvedení, nějaké soustředění a není to jenom takhle. Ale ještě to nějakou chvíli budu muset vydržet. Tak, asi dobře především pro tvoje posluchače. Věřím tomu, že jsou hladoví a prostě čím víc, tím líp, ne? Nevím. Doufám taky, ale zároveň bych to jako nepřeceňoval přece jenom. No, my jsme se tě sem pozvali nejenom samozřejmě se s tebou povídat, dělat... Přijde jim to hrozně přebasovaný. Jo, to jsou naše mikráky, to my máme přece strašně přebasovaný. OK. My chceme, aby to znělo jako hlas z hůry, aby jsme sesílali tu moudrost. Chápu. Ale lidovým masám. Jak víme všichni, tak zvuk prostě je nejvíc kritizovaná věc v historii rozhovorů, takže chápu. Já myslím, že to ještě taková obzvlášť specialita Čechů, že jako každý je tady trošku sound engineer. My s tím máme non-stop problémy, uznávám, jsou přebasovaný, ale prostě buďte rádi, že nejsou nic jiné. Buďte rádi, že tu jsou. Jako. Okay. Ano. My na nich zároveň pracujeme teď ještě jenom, to je taková technická, že jako chce to teď jako opatrně s tím stolem. My jim chceme dát ty shock mounty, aby se pak mohlo krásně bouchat do stolu, ale teď zatím to ještě nejde. Takže opatrně. Dobře. Ale samozřejmě, já jsem hrozná, já to furt osahávám a jak to osahávám, tak způsobuju problémy. No,
My jsme se tě sem pozvali nejenom kvůli tomu, že jsi mistr povídač rozhovorů, ale především i proto, že hraješ hry. Hmm. Což přesně Pavel má na tebe i takovou jako jednu otázku v rámci tohohle z toho, ale protože přesně ono je to... dneska by člověk čekal, že hraní her je to samé jako sledování filmů. Každý to dělá a nemáme vlastně vůbec potřebu to přesně jako vytahovat, jako ty hraješ hry, wow. Ale ono to tak pořád ještě úplně není. Hmm. Ale tak já tu otázku možná trochu upravím a vystřelím ji takhle, protože možná je na začátek docela dobrá. Řekl bys o sobě, že jsi hráč? Je to jako součást tvojí identity, kterou prostě bys řekl někomu na první dobrou? Hele, to je dobrá otázka. Musím pochválit otázku. Je to dobrá otázka. No, jako asi bych to v tuhle chvíli řekl. Myslím, že to platilo historicky nějakou dobu víc než teď. Nějakou dobu to neplatilo vůbec, když jsem nehrál vlastně vůbec. A asi bych to řekl, no. Asi bych se to ani nestyděl. Protože já si právě vybavu, že prostě bylo období, který jsme asi všichni zažili, kdy ještě pořád tenhle ten koníček byl trochu stigmatizovaný. A teď mám pocit, že už se pomalu dostal do toho mainstreamu. Já myslím, že teď už je to úplně normální, že už jako vnímám, že spousta i starších lidí, jako, a teď nic proti starých, taky jsem starší, že jo. Takže i spousta i z naší starší generace už jako nemá problém prostě říct, hele, strávil jsem víkend s nějakou novou hrou, bylo to super, než aby si všichni řekli, tak on nemá co dělat práci, on nemá co dělat, kde má rodinu, jako, kdo živí jeho děti. A možná je to tak, tím, že jsme vlastně jako dorostli, že jsme ta generace, pro kterou to, že jsme byla ta první generace, která vlastně pro kterou to bylo normální a teď teda už jako... Já myslím, že ještě taková ta těsně nade mnou, kdy mě je nějakých 37, takže myslím si, že tak jako do těch 40 něco, to jsou takový jako lidi, kteří už právě přesně vyrůstali víc s těma hrama, že jim bylo třeba 20, když jako reálně ty počítače začaly nějak fungovat na ty hry, takže možná, že tím to je, no. Možná, že tím to je, že tomu všichni vlastně jako rozumíme. Hele, ale jako možná, ale furt se pamatuju, že třeba já vím, že moji spolužáci na výšce, tak já když jsem vytáhla, že hraju hry, tak jsem se přesně jako doslechla, jako že pane bože, když prostě hraješ hry ještě v tomhle věku, tak seš úplně trapnej. Trapná. No, jako asi jo. No. Já myslím, že kdybych to řešil v práci s někým, tak by mi to možná jaký řeknou, ale tak to člověk nemůže řešit, protože to ti může každý říct na cokoliv. Že jo. To je pravda. Já třeba chodím moc cvičit a taky mi říkají, že jsem jako, nevím, něco tak jako... Jsi trapnej. No, třeba. Ne trapnej, ale že to je, že jsem nemocnej a tak. Jako. No každopádně, my si teda ověříme, jaký jsi hráč. Ověříme. To, přesně takhle, jsi to neměla říkat. Když jsme to tady na začátku připravovali, tak jsi říká, no, bude to tak, aby jsme jako hosta nevyděsili, aby to bylo takový jako hezký, v pohodě začátek prostě, tak ne, že řeknu, a teď si to tady prostě prověříme, moc se vyznáš v tom Vovku. Tak je to tady. OK, tak jdem. Ne, je to prověřte si. Je to kvíz, který je tady pro oba kluky. Pavel nesmí provádět, protože... Já se budu koukat jenom tam. Ano. Je to takový mini kvíz. Pokud jste byli tady s náma v našem Fight Club speciálu, který jsme měli naší 11-stovku, tak určitě některé věci vám budou povědomí. Mělo by to být rychlý. Je to všechno o World of Warcraft. OK. Wow. Takže to jsou takový jako... To možná budu i něco vědět. A mělo by to být zábavný kvíz, plný zábavných otázek, který nemusíte brát moc vážně. Tak, já si to tady vyjedu a hnedka. Tak. Jaká je nejhranější klasa v roce 2019 ve World of Warcraft? Wow. Kdo z nás má odpovědět? Kdokoliv. Hele, kdokoliv. Můžete... Nemáme ty bzučáky? Jo, jo. Ne, ideálně jako hrajete spolu, nehrajete proti sobě. Jste jeden tým, takže můžete se poradit. Dobře, že jsme to my dva proti tobě. Jo. Ano. To já nevím, tak mák třeba? Co kýho? Mage je 1, 2, 3, 4, 5. Wow, okay, tak to bude spíš nějaký... Je to Demon Hunter? Je to Hunter. Je to Hunter. Hunter a za ním je Paladin a třetí je Druid. Takže všichni jsou vlastně jako strašně vanila a hrajou ty starý klasy, ne z těch nových datáčů. Což je vlastně teda dobře, protože já ty nový datáče vůbec neznám. Já nevím, kdy si teda naposledy jako... Hele, já jsem přestal to tak... Já už jsem nehrál Shadowlands a možná, že ten předtím jsem už taky nehrál. Co by to bylo? Battle for Azeroth bylo předtím? To už jsem taky nehrál. Takže to je po Shadowlands možná ještě, že jo? To je po Shadowlands, no. Já jsem hrál naposledy asi Warlords of Draenor, myslím. Jo, tak to by tak vydal. A za co jsi hrál? Já jsem byl vždycky Warlock.
Tak Warlock je 7%. Ten je hodně jasně, dole. Nebyli jsme úplně populární, ale to je právě dobře. To chceš. Jako. Jo, a já jsem hrál teda toho druida, který teda, jak říkáš, byl třetí. A s Warlockem jsme tvořili fantastický kombo do aren. Takže to je pravda, to bývalo. No. To si ale to bylo v Lich Kingovi ještě. To už je fakt hodně dlouho. To už je dávno. No další otázka je, mám tady seznam celebrit a vy mu musíte říct, jedna z nich nehraje World of Warcraft. Okay. Nehraje. Tak. Je to... Miloš Zeman. Ronda Rousey, Mila Kunis, a Liam Hemsworth, Vin Diesel a Macaulay Culkin. Wow. Já bych řekl, že Ronda Rousey. Já bych řekl spíš Vin Diesel. Tak, to máte oba špatně. Že Vin Diesel je pařan, no. Že ten dokonce bude teďka v tom arku. Vin Diesel je hrozný nerd a ten je jako relativně známý, ale Ronda Rousey musím říct, že mě teda taky dost překvapila. Musela jsem si to googlit, jestli to není nějaký bullshit. Hmm. A dokonce jako jede na Twitchi a streamuje. Fakt? Jo. Wow. Já jsem si právě říkala, to musí být někdo, kdo se jenom říká Ronda Rousey, ale ve skutečnosti to není ona. A fakt jako... Takže kdo? Byl to Liam Hemsworth. A chtěla jsem tím nenápadně načnout lehký hejtík. Na Zaklínače. Vrně. Já jsem teď viděl nějakou fotku z toho, jak tam jako vypadá. A nevím teda, jestli to bylo real. Myslím, že to mělo být real. A přišlo mi to úplně jako strašný. Úplně strašný. Je to rozhodnutí docela zvláštní. No. Pro mě je to známka toho, že prostě není vůbec nerd, že jo, to je prostě, když jako nehraje, tak tím pádem je bude psaný. Když aspoň nevyzkoušel World of Warcraft, tak to je za právo. To by mělo být, jako chceš být zaklínač, musíš. Prostě toho Warlocka, jako, jinak to nejde. Ještě zároveň dneska někdy na mě vyskočil článek, že prý ta... Lauren Hissrich. Jo, ano, tak že prý byla hrozně otrávená, že ji strašně štval právě Henry Cavill v té první sérii s jeho obšírnýma znalostmi Zaklínači. Že měl neustále připomínky ke skriptu, který byl debilní. Jako. Ona si chtěla prostě natočit pohodovej seriál a najednou si tam objevil nějaký Cavill, že, který říkal, jak by to mělo být. Prostě nejhorší. Tak, pak mám tady seznam postav z World of Warcraft, který jsou na schvál takový jako ne úplně známý. Já vůbec neznám, jo, ale mezi nima jsou vložený dvě postavy, který vymyslel ChatGPT a neexistují. Okay. Takže první je Arathor the Redeemer. Druhá je Kalia Menethil. Třetí, počkej, tam mi nesmíš koukat. Sorry. Počkej, já se to tady upravím. Tak, už si můžeš koukat. Kalia Menethil. Počkej, já mám to, no, to si teď hrozně napovíte. Tak, dobrý. Pak je tady Vorgak the Devour, Kalaran Windblade, Tenebrius Nightshade a Jorin Deadeye. Ale Kalia Menethil je příjmení prince Arthasa, což je jediná postava. Ty první dvě určitě existují. Aha, okay, dobře. Jo, tak. První dvě a čtvrtý určitě, Kalaran Windboy taky existuje. A podle mě není to, podle mě neexistuje tady ten Vorgrak the Devourer. A ten Nebrius Nightshade, podle mě. Ano, máte to správně. Nice. To jsme fakt jako, to je fakt smutný. A poslední kvíz je tady na obrazovce. Počkejte, já nás vlastně nemůžu dát velký. Tak snad na to uvidíte, já vás možná ještě takhle to trošku, můžu to zvětšit? Ne. Nemůžu. To je ještě horší, výborně. Tak, nevadí, budete to tady mít na obrazovce. A jsou to vygenerovaný, opět umělou inteligencí, jsou to vygenerovaný tři postavy ze světa World of Warcraft, ale jako štěňátka. Wow. A máme je poznat, jo? A máte je poznat. Wow. Tak to je jasný. To je jasný, no. Tak to necháte jenom takhle, je to jasný. No. Tak, jo. Ne, tak kdo to je teda, prosím tě, Pavle, aspoň... Je to Sylvanas. Je to Sylvanas, správně. Tak, to jenom pro ty, kteří... To není štěňátko, to je nějaká jako divně sexualizovaná fena prostě. Ano. Všichni furíci v našem chatu prostě print screenujou jako život. To je prostě, to je trochu problém Mid Journey, že ona vždycky dělá všechny obrázky trochu sexy. Arthas. A třetí? Jo, to je To je Demon Hunter.
on se sakra jmenuje? Illidan? Illidan z Tomb Raider. Tak, tak jste to zvládli, ale úplně perfektně. Tak to bylo docela jako jedno. Tak máte kvíz za sebou. No, tak nám řekni, jak jsi to měl s World of Warcraft? Jo, nemocně jako. Ne, tak jako já jsem hrál... Kolik ti bylo, když jsi s ním začal? Jenom ať jsme nějak jako... 22, 23, mm-hmm. Ustavně v matu. Já jsem začínal, když vyšel Burning Crusade, tak já jsem vlastně začal přímo na nějakém tom novém serveru, který tehdy byl, tak tam jsem já začínal a hrál jsem to jako hodně intenzivně tak jako 5 let, 6 let. A pak tak jako on and off, kdy jsem tak jako od toho různě odcházel a pak jsem se vracel a pak jsem zase odcházel a už jsem nebyl jako hardcore, no. Už jsem jako byl tak spíš jenom tak jako okolo, že tam ty lidi z té guild tam furt nějak jako fungovali, takže jsem furt jako hrál nějak s nima, ale už ne tak intenzivně, no. Ale vlastně od začátku jsem hrál toho Warlocka a postupně jsem to dopracoval nějak, že jsme byli, vlastně jsem na tom serveru, že jo, tak tam byly nějaké jako gildy a já jsem se dostal jako byl tý nejlepší a protože ten Battleground, ta skupina těch serverů byla relativně slabá, takže jsme byli hodně dobrý i v rámci tý Battleground a myslím, že jsme byli třeba top 40 jako v určitou chvíli v rámci právě konce Burning Crusade, kdy byl ten, tam byl Mooru a tyhle ty, nepamatuju, jak se to jmenovalo už, zapomínám. Tak to taky, jako to je, protože já jsem teda... To jsou taky pikosky už, jako to fanšpěky. Já jenom bych to teda jako zasadil do kontextu, já jsem začal právě až s Lich Kingem, takže já jsem vlastně jako éru Burning Crusade prošel až jako zpětně vlastně, ale ne, když byla aktuální. Hele, to bylo za mě jako nejlepší, já vím, že hodně se říká o tom, že Lich King byl nejlepší, ale já možná, že i kvůli tomu, že to je ta jako nostalgie, tak já prostě mám fakt jako vzpomínky na Black Temple a na tyhle ty místa, takže to pro mě bylo fakt jako nejvíc, no. A pak jsem ještě zkoušel nějaký jako fakt hardcore guild, ale to bylo takový, že už jsem jako cítil, že nejsem asi ten typ jako hráče, který by měl tohle dělat, jako že jsem byl v nějaký, jako myslím, že ty byly tehdy top 20, In Sanctum, myslím, něco takového, tak jsem se to jmenoval. Ale tam jsem už to jako nedával, to už bylo na mě moc, takže pak jsem zase nějak jako ustoupil a ta guilda se pomalu trošku propadala, protože to bylo čím dál jako vlastně náročnější a lidi tak nějak to, no. A Lich King, tam jsem taky ještě byl docela hardcore, ale pak jsem taky nějak postupně z toho vlastně ustupoval, protože jsem jako pracoval a taky už jsem si jako uvědomoval, že se to je trošku nemocný, no. Ale mám jako odehranejch tyjo, jako třeba 800 dní plate, to je takový, když si dáš slash plate, jo. Tak tam mám fakt jako, že na tom hlavním charakteru mám třeba přes 600, a na těch dalších, který jsem hrál taky, tak mám nějaký to, no, že jsem úplně zděšen. Ono to tam prostě napadá úplně. Ale víš, když to hrál, že tam je spoustu jako různýho idlu, někde, jako, kde stojíš prostě a jenom tam jako si s někým chatuješ, nebo to máš prostě puštěný, že něco čekáš, a nebo u toho děláš spoustu jiných věcí, jenom vlastně to tam jako je. Ale je z toho spousta odehraných, jako no, je to bohužel tak. No, jako mě to právě vlastně pustilo ze dvou důvodů. Ten první byl, když mi Kataklizm zničil ten svět, který já jsem měl rád, a najednou Barents už nebyli Barents a prostě... Jako... My jsme byli Aliance, teda musím říct. Aha, jasně, tak to já. My jsme byli Aliance, což jasně. Chápu, že... Jsem rád, že tady Bětka sedí mezi námi. No, my jsme byli vlastně strašně dlouho a vím, že pak jako oni pak přišli, ta lidi, se kterými jsem byl, přišli na Hordu, ale to já už jsem jako skoro nehrál, to už jsem hrál jenom strašně málo, takže jsem tam s nimi ještě šel, ale už. Vlastně to, no. A vím, že to je ta horší možnost. Uvědomuji si to, ale prostě to tak bylo, no. No a druhá věc, která přesně jako mě od toho potom odehnala, bylo to, že když se člověk dostal v tom progresu do nějaký té fáze, tak už to bylo prostě ano, ve středu na značkách v 8 večer nepřijdeš prostě, jsi vyřazený z rotace a už jako si nezahraješ a jako, aby to byla druhá práce vlastně pro člověka, tak je to jako... Ale já jsem ale tehdy byl takový jako no life, no, vlastně, že asi mi to i zabilo nějaký vztahy, ale jako
Já jsem to tak tehdy nějak prostě jako zvládal, no, tohleto. Ale jako jasně, že za nějakou dobu už vlastně to tomu nechceš dávat. No, a pak když zároveň, myslím, že tím, jak se ta hra jakoby vyvíjela a ten grind tam byl čím dál jako důležitější, že fakt si musel ty weekly quests a daily quests a furt to musel všechno dělat a pak byly Mythic Dungeon, že jo, a ty si musel taky dělat furt a musel si je dělat čím dál líp a už to bylo, fakt vlastně toho bylo najednou tolik, že si říkáš, jo. V tomhle ohledu ta hra prostě má úplně geniální ten herákovej design, jo, že prostě víš, že když se logneš, tak máš co dělat. Prostě jako každý ten den je tam jako vytvořený tak, že tam můžeš strávit těch 24 hodin a není to problém, si nebudeš se nudit. A zároveň tam je neustále ta loterie, že vlastně furt ti to otvíráš nějaký, furt je tam nějaká piňáta, prostě, která vyhazuje nějaký věci. Takže jako je to dobrý, no. Měl jsi, seznámil ses tam s někým, kdo jako třeba jste pořád zůstali kamarádama, nebo to bylo všechno? Ale vlastně, seznámil jsem se tam s lidma, se kterýma jsem třeba jako friend na Facebooku. A reálně dva z nich jsou takový, že jako jsme v kontaktu velmi, jako velmi sporadickým, ale jsou takým, že si občas lajkujeme fotku a takhle. Ale ne, no, jako reálně ne, jako reálně jsou tam žádný vztahy, jako vím, že ty vztahy tam jako vznikly spíš mezi jinýma lidma, protože ty byly často ze stejných zemí, jakože bylo hodně ze Skandinávie, takhle, já jsem tam byl vlastně jediný Čech a vlastně jsem ani nikdy nehrál s žádnýma jinýma Čechama, protože jsem to nějak jako asi nepotřeboval, takže spíš jako ty lidi, kteří vím, že byly ze stejných zemí, nebo takhle, takže my se jako různě potkávali, ale já jsem o to ani nějak jako extra nestál, musím říct. Vlastně ta hra byla důležitější. Ale to ani ne, a to asi bych ani neřekl, ale zároveň jako nevím, čím to bylo, no. Prostě možná. Jako já jsem měl zase bizarní zážitek, když jsem, a to teda nebylo z World of Warcraft, protože já jsem před WoWkem hrál Lineage 2, což byla ta příšerná prostě jihokorejská opravdu grindovací hra, kterou já už jsem tenhle ten příběh jako vyprávěl moc krát, ale v Lineage 2 jako to jsem tenkrát ještě hrál na nějakém free serveru, strašným českým, protože nemám ani pocit, že by se tady tenkrát jako ta hra nějak prostě propagovala v té oficiální sféře. Ale v té hře v tomhle jako nefungovaly questy a jediný způsob, jak se levelovalo a expilo, tak bylo zabíjení mobů. Takže člověk prostě tam trávil ten čas opravdu jenom jako vražděním a pamatuju si, že tam byly jako, že my jsme hráli nějaký Chronicle 4, který v té době už byl jako starý, ale prostě byl zjevně pořád nejpopulárnější a jako maximální level byl 78, přičemž mám pocit, že jako množství expů z levelu 77 na 78 bylo stejný jako z levelu 1 na 77. A ještě to bylo jako tak absurdní, že ty si vlastně třeba za každého zabitého moba potom dostával jako 0,1% toho expu, ale za každou smrt ti to sebralo 5%. Úplně jako, takže úplně jako nejšílenější grind, který existoval. A ta věc, která mě přiměla k tomu, abych jako s tou hrou definitivně seknul, byla, že vlastně podobně jako spousta jiných asijských her, tak tam ten armor a vlastně vybavení obecně bylo řešen na týry, takže nejhorší byl nějaký D týr nebo jako no grade a nejlepší byl S tenkrát prostě. A jediná možnost, jak získat ty S-kový zbraně, byla, že si musel jít do speciální lokace, kde člověk získal 1000 takových kuliček, který padaly z tam těch mobů s pravděpodobností asi 1:3. Takže reálně prostě člověk vykydlil 3000 těch mobů a pak měl možnost, že buď to smění za náhodný recept na zbraň, takže jako válečník si prostě mohl náhodně dostat, já nevím, magický žezlo, že jo, a bylo ti úplně k ničemu, nebo naopak. A nebo si mohl projít jako velmi těžký raid a na konci si ten recept vybrat. A když si ten recept dostal, tak on měl 60% úspěšnost, že z toho ta zbraň jako vyjde. Takže ty si prošel tohleto všechno, to je pak si šel k tomu trpaslíkovi, dal jsi mu všechny ty materiály, zaplatil jsi mu, on udělal ťuk a nic prostě. A když se mi to dostalo po druhý, tak jsem řekl, sedu na to prostě, kašlu, jako odcházím, už mě nikdy neuvidíte. A to WoWko, na který já jsem pak naskočil v tom Lich Kingu, tak byla vlastně už jako... To bylo úplně co jiného. To bylo fakt, jako to bylo, přesně tam jsem si běhal, že uplnil jsem si ty questy, všechno fungovalo, všechno bylo jako strašně easy, potom přidali Dungeon Finder, že? A všechny ty zjednodušující elementy. Jsem si říkal, proč jsem strávil 3 roky jako hraním Lineage. Jako. No a zkoušel jsem někdy takový ty Star Wars... The Old Republic, jenom byla ta... Jasně, anebo Warhammer byl taky co hraný. Warhammer jsem neskoušel, ty Star Wars jsem vyzkoušel
a líbilo se mi to, ale pak jsem si říkal, to můžu hrát to vovko. Jakože prostě... Ano, tak to přesně je, no. Já jsem vlastně zkoušel obě a ten Warhammer mi nějak jako vůbec neset, že... Nebo jsem si možná nějak špatně vybral a vlastně tím, jak jsem vedle toho ještě hrál tehdy to vovko, tak jsem si říkal, že to je fakt jako úplně blbá kopie. Hmm. A ty Star Wars mě bavily víc a tam jsem se dostal i někam docela na nějaký jako level, aby jako tam zase mi nemoc jako nesedělo to hraní ve skupinách, protože tam to bylo nějaký jako, že no tam, tomu moc tam hlavně, jako ty Star Warsy byly fantasticky designovan, takže si vlastně tu skupinu vůbec nepotřeboval. A navíc to nepotřeboval. No, že ta hra vlastně byla mnohem lepší, když ji člověk hrál solo. A... To nevím, protože jsem nehrál ty další věci, ale vlastně mi to úplně stačí. Takže jsem si tak jako máváš si tím světelným mečem, máš ten pocit, že jo, a tak, no, to bylo docela fajn a taky vlastně mi to docela rychle přešlo, no. No to jsem se chtěla zeptat, jako jestli jsi měl někdy nějakou hru, který bys věnoval, no tak asi úplně tolik množství ne, jako, jako to vovko, ale kde bys cítil, jako, že máš přesně, že se tomu takhle propad? No, určitě jsem do jistý míry propad Diablu a vlastně všem fázím Diabla, protože jsem hrál jedničku, hrál jsem dvojku a trojku jsem vlastně hrál a teď hraju znova, takže jako tam asi se dá říct, že vzhledem k tomu, že jsem to dohrál mnohokrát za různý postavy, tak asi by se dalo říct, že Diablo, ale zároveň jako asi to není úplně srovnatelný. A jinak asi ne, no, jinak asi ne, jako hrál jsem Baldurský docela dlouho a taky jsem ho hrál několikrát, ale taky by se asi nedalo říct, že jsem tomu propadl a nějaký strategie, nebo jaký Heroes jsem hrál, že jo, tak to všichni hrajeme Heroes, takže to asi ani nestojí za řeč. Mimochodem, hrál si ten remake Diablo 2, co vyšel někde loni nebo předtím? Jo, hrál jsem ho, nebo takhle. Já jsem si ho koupil na kompu, ale už mi nešel pustit, protože jsem neměl nějak nejnovější Windowsy a nejnovější Direct, který ono to potřebovalo a neměl jsem na to dost dobrý komp, takže jsem si ho koupil, nemusím to hrát. Jasně. A teď jsem si to koupil i na PlayStationu, ale hrát to jako na tom PlayStationu je fakt strašný pain. Jako. Protože tam normálně ovládáš směrovou prostě tou, ovládáš myšičku, že jo, jakoby. Takže a z no to je jenom ale v menu, ne? Jako... No, ale i v tom menu je to strašný. I v tom menu je to strašný. A já pak... jsem spíš, jako, protože já jsem to hrál na PlayStationu, já jsem tu hru recenzoval a vlastně mnohem víc než jako... Tohle to, což jsem překonal, protože Diablo 3 jsem hrál na PlayStationu strašně moc. Dokonce jsem hrál Diablo i na Switchi, to bylo prostě úplně jako tenkrát... To mě docela zajímá. Jako. Hele, Diablo 3 na Switchi doporučuji si nepořizovat, protože do toho člověk zahučí takovým způsobem, který je úplně jako neskutečný. Protože já jsem Diablo 3 hrál, když vyšlo na PCčku, potom prostě vyšla ta konzolová verze, tak jsem si říkal, to ovládání vlastně jako mi vyhovuje, mám to na velký televizi. Já jsem ku podivu zjistil, že ti do toho že mi to ovládání na tom PlayStationu jako vyhovuje víc, než jsem koupil. Ano, i když ano. Jsem fakt byl, jako mám pocit, že jsem celku konzervativní a už jsme se o tom jako bavili předtím, že jako vlastně mi to dost nevyhovuje, tak tady mám pocit, že byť jako tam teď hraju hodně Mage, že jo, takže vím, nebo Wizarda, takže vím, že prostě jako všechno to zaměřování, vlastně, že dělám dost chyb kvůli tomu, že to, jak to zaměřuje samo, tak to prostě dělá chyby. Ale je to fakt jako vlastně strašně příjemné. Já jsem ze sebe na začátku úplně znechucený, říkal jsem si, já tady v podstatě jako znesvěcuju Diablo, u kterého, když prostě nerozflákáš aspoň dvě myši tím permanentním clickfestem, tak jako... Ale já jsem zase ale oddělal vlastně dva ovladače na Xbox. No. Ale hlavně ono, ta konzolová verze oproti té PCčkový má možnost dělat kotouly do stran, což jako je něco, co do té PCčkový nikdy nedodali, nevím proč, tak je to asi taká ta... Ale přesně jsem to teda hrál na PCčku, pak jsem to hrál na tom PlayStationu a pak... to vydali na Switch a já jsem říkal, no tak budu psát recenzi na Diablo 3 na Switch, nechal jsem v tom prostě x desítek, možná stovek hodin, tak si to tady jenom tak jako vyzkouším, jak to funguje. Vůbec. Prostě najednou jsem měl nekromanta na nějakým tom, jak oni se tam potom jmenují ty... Paragon ty, levels. No, na nějakým tom Paragon levelu úplně zase absurdním, jako asi ne tak, jako když to někdo hraje fakt dlouho, ale zároveň až příliš moc vysokým na to, že to měla být jenom práce. Jenom recenze. No, takže... A ku podivu, to na tý malý přenosný konzole, od který bych čekal, že ve chvíli, kdy se tam objeví víc než 5 kostlivců, tak se to začne sekat vůbec. Tam prostě já jsem to hrál ještě za toho nekromanta, který tam umí fakt udělat docela bordel na obrazovce. Běží to úplně fantasticky. Nekupujte si to. Ale já jsem fakt nalákaný. Bohužel musím říct, že jsem docela nalákaný. A mě tohle přesně co říká, to vlastně ty vaše zkušenosti takhle z toho. Já jsem právě přesně říkala, jako, že my dva si moc jako nebudeme rozumět tohle z toho povídání. Ale třeba můžeme o něčem jiném. Ne, v pohodě. Ale pro mě
mě, jako, mě tenhle ten jako grind a takový tohle to přesně, co jako si myslím, že měl jak to Vovko, tak, tak to mám prostě to Diablo. Já vím, že jsme hráli Diablo ve dvou a mě to prostě od určitých momentů začalo strašně štvát, protože mi přišlo, to je furt to samý, my prostě jdem, zabijeme ten nepřátel a teď z nich něco jako vypadne, jdem si dělat ten managing prostě u tom shopu ten, a jdem zase znovu. Když právě, když to hraješ ve dvou, tak mě na té konzole vždycky nejvíc štval. Já jsem to zkoušel asi dvakrát a mě hrozně prostě vysíralo, že musím čekat, no, než ten druhý člověk strašný, teda přehází ty věci, že jo, ještě v tom radial menu prostě, tak to trvalo. Ale to je přece ten největší dopamin hit, že jo, když ti padne ten meč, který má o ty dvě DPS víc než tvůj předchozí. Ale je to tak, já to teďkon hraju a hraju a mám asi Paragon level prostě 1500, což není za stolik, ale je to něco, zjevně už tam nějakou dobu jsem, jako. A je, fakt furt hraju dokola ty Greater Rifty, které jsou nějaký, nevím, 130. Ale hraju to jenom proto, že potřebuji jeden ten kus, jako, nebo dva ty kusy, aby to bylo jako už fakt dobrý. Jako, potřebuji a tenhle mi chybí a tenhle by mohl mít trošku lepší stats. Jako, takže jdeš znova a znova a pak ti to padne, ale nemá to ty stats, ty vole. Takže musíš takže jako znova a dál. A je to, ale jako samozřejmě chápu, že vlastně možná jsme jako nemocní. Ne, rozhodně, tak jako je to v podstatě forbes, že jo? Prostě pořád čekáš, kdy tam padnou ty sedmičky. Mě to dost jako straší na tom, protože přesně já jsem jako říkala, že někdy právě kolem ty 19, tak jsem zkoušela World of Warcraft a vlastně mě to hrozně vyděsilo v tom, jak jako ten čas jako zmizel a prostě jako přestalo to všechno kolem jako existovat, ale zároveň vlastně, když toho člověk vypadnul, tak jako si říkám, no a co mám jako za sebou, co prostě jako... Ale to je vlastně nejsmutnější, to je na tom úplně nejsmutnější, že jednak s každým samozřejmě tím expansion packem prostě přišel reset. Takže všechny vlastně, co si měl, nějaký týry a podobné věci, vlastně byly jedno. I když samozřejmě pak se to jako začalo nějak počítat, protože najednou si to mohl jako vlastně dávat přes ty, dělat transmog, že jo? Jo, a tam byly ještě nějaký ty, jak se tomu říká, ty ne legacy, ale prostě ty jako heirloomy, ne? Nebo byly tyhle věci a podobný, jo? Takže vlastně, a nebo jsi měl tituly, a nebo jsi měl mounty, které se vlastně jako propisovaly dál. Ale já je tam jako mám furt, jo? Já tam mám prostě tituly, které jsou jako nedosažitelné, a mám tam mounty, které jsou nedosažitelné. Je to vlastně strašně jako, je to na jednu stranu, že si říkáš, to jo, jako bylo to fajn, a na druhou stranu je to fakt strašně smutný, že si pamatuju všechny ty hodiny, které si trávil, jenom prostě po desátý si jel nějaký dungeon a potřeboval si, aby ti něco padlo, tak to padlo a ty si byl nadšený. To je moje, mimochodem, to je asi moje jako nejkrásnější historka z World of Warcraft, když jsem ve Wrath of the Lich King, byl jeden z těch prvních dungeonů, ve kterém mohl člověku padnout drak, takový modrej, prostě byl to největší drak, který tenkrát v hře byl, měl drop rate asi 2% a mě padnul na první pokus. Tejo. Já vím, který to byl. Ten Blue Proto Dragon. Já vím, který to byl. Mě nikdy nepadnul. Tvene, je to smutný, že to víme. Je to strašné, ale přesně, a to je jako to je tolik vědomostí, který zabírají ten prostor v hlavě. Ale je vtipný, že tohle si pamatuju. Jo, jako. Jo. Je vtipný, že tohle si pamatuju. Jsou ty křivdy. Vzpomínky prostě. Na dětství nemám, ale tohle si pamatuju. No. A hele, ty jsi tady před začátkem zmiňoval, že žena hraje Hogwarts Legacy. Jo. A jak to máte jako hraní? Hrajete spolu nebo... Ale moje žena mi koupila ten Xbox mimochodem, takže to je její chyba. A pak jsem se dostal zase do toho Diabla, že jo. Ale děkuju moc. A ona hraje Forzu teď, hrála hodně Forzu, a to jí bavilo a teď zkoušíte ty Hogwarts a jinak jako, ale ona zase tak nehraje. A spolu jste zkoušeli něco? Já jsem kvůli tomu koupil dokonce druhý ovladač na Xbox, ale nějak jsme se k tomu jako nedostali. Že ona fakt jako není žád takový jako hráč, že si spíš jako, že si to užije na chvilku a tak, ale ona od toho umí odejít a umí k tomu hlavně nepřijít. A to je jako zásadní. No. Takže, ale jako má zase pochopení pro mě, že já třeba strávím těch jako hodinku nebo dvě na tom Diablu, což je jako dobrý. To je dobrý. A jak často ještě takhle jako v týdnu do hodinku? Ale nebudu odpovídat. Ne, jako měl jsem teď období, že jsem to hrál jako každý den. A ne jako 2 hodiny každý den, ale že jsem hrál třeba, už jsem si dal jich pár a šel jsem dál. Jako to Diablo je super v tom, na rozdíl od toho Vovka, že fakt jako si dáš ten rychlej rift nebo dva. Jasně, no. A fakt si s tím můžeš dát prostě půl hodinky a můžeš jít prostě pryč. Zatímco u Vovka za půl hodiny jako najdeš, dostaneš se někam, ale pak musíš znova a musíš dál a jo, a je to vlastně to nejde, no. Nebo jako jde, ale nejde to prostě
takhle jako dávkovat. No. Hmm. No je fakt takhle to zní, já jenom zkoušel jsem někdy Destiny, protože to zní, že by tě jako mohlo Destiny, to vědět. Já mám stažený Destiny, Destiny 2 na PlayStationu, ale ještě jsem to nehrál. Mám to, vím, že to chci zkusit, ale ještě jsem to neskusil. Měl bych to zkusit. No, jako jo, ale je tam ten potenciál prostě. jsou tam zase možná, ty, možná jako, tam zůstanu. Jo, jsou tam zase ty prostě barevně odlišen týry vybavení a... Jo, musí to být Primal Ancient, jako všechno. No, je to jako... A je tam ta fashion, že jo, a... Ale to je přesně to, jako, co vlastně zpětně jako nechápeš a zároveň na čem ti záleží, když to jako hraješ. Hmm. Jako v to WoWko zpětně, jako si říkáš, ale to přece bylo jako vlastně úplně jedno, jestli si měl toho mounta nebo neměl, a nebo jestli si vypadal nějak, protože to reálně to bylo jedno ve výsledku. Hlavně i všem ostatním to bylo jedno, že jo, ale prostě ty si myslíš, jako pozor, ne tak úplně, jako ne v té hře, jako, že jo. No, když jsi stál někde tam jako v tom Dalaranu, nebo Ironforge, nebo někde. Tam jsem vždycky stál, když to hořelo všechno. Ano, ty jinde, tak tam jako najednou jsi byl jako někdo, jako. Ještě když jsi byl v té shitový battleground jako já, tak jako se bylo o to víc jedno, jako. Někdo, protože prostě tam ty lidi okolo byli jako špatný, prostě. A hele, možná bych to trošku lehce stočila ke hrám, kterými jsou trošku bližší, ale já jsem koukala, že ty jsi na Twitteru zmiňoval, že koukáš na Last of Us, ten seriál. Nehrál jsem to. Nehrál jsem to. Tak to nestočíme, ale můžeme se bavit o tom seriálu. Ale mám to stažený taky, mám to taky stažený a chci se to zahrát, protože mě to vlastně zajímá. Protože mě zajímá, jako, jak to bude oproti té hře, oproti tomu seriálu, jak to jako bude působit. No. Já ti to vlastně strašně závidím, že jsi to nehrál a díváš se na ten seriál, protože já se na ten seriál samozřejmě dívám taky a díváme se na to teda s přítelkyní a myslím, že ona z toho má teda daleko lepší zážitek než já. Hmm. Ona to nehrála? No, jasně. Hele, u nás, my jsme to hráli oba dva a já mám vedle sebe furt, to je jak z té hry, to je jak z té hry. No, protože já jsem vždycky jako byl za, aby adaptace audiovizuálních děl byly co nejpřesnější. Hmm. A z nějakého důvodu prostě mi vždycky vadilo, když jako se měnil vzhled postav a takhle. Ne třeba jako v případě, když někdo adaptoval knížku, ale když je prostě nějaká postava třeba z komiksu, nějak vypadá a najednou v tom seriálu je úplně jiná, tak si říkám, no to není úplně to ono. Ale ku podivu v tom seriálu Last of Us si vlastně nejvíc užívám ty momenty, které v té hře nebyly. Je. A to je vlastně, a já jsem se na začátku jsem se hrozně bál, že to bude naopak, že prostě ty tvůrci budou mít velikánskou kreativní svobodu a dají tam jako záležitosti, které mi třeba nebudou úplně sedět, ale teď prostě bych vlastně ten začátek druhého dílu, kde jsou někde v té Jakartě a řeší ten úvod celého toho viru, a, nebo teda viru té nákazy a co to bude znamenat, já bych vlastně chtěl seriál jenom o tom. Já bych chtěl prequel Last of Us, kde prostě budou vědci běhat v Jakartě. Nemluvím o tom, že ta Mikološka jako, to mě úplně uchvátila, že tam měla tak výborný herecký výkon, takový malý prostor a to vzala pro sebe. Ne, to se ti pozveme někde znovu a pak nám povyprávíš, jaký to bylo, když jsi to zahrál potom. Protože... No já jsem na to zvědavý, jako těším. Vlastně se na to dost těším, ale chtěl bych to někdo koukat. Tak oni ještě pak budou točit tu druhou sérii o druhém dílu, že jo? Tam vím, že jsou nějaký jako výrazný spoilery, který asi taky... Vlastně já přemýšlím, jak moc ty spoilery jako ovlivňují to, jak vy si to užijete. Jako. Protože já vlastně nevím nic, jo? Já fakt jako nevím vůbec nic. To se ti podařilo, jakože ani na tebe někde neskočilo. Ne. Je pravda, že už mi někdo vyspoiloval začátek druhé série, nebo druhého dílu, takže tam už jako vím, co se stane, bohužel. Ale kdybych to nevěděl, tak jako vlastně asi by to bylo super, že? Protože to je takový jako hit, ale jinak jako nevím nic a myslím, že to je jako rozhodně, nebo nevím, mám pocit, že to je spíš k lepšímu, ale nevím. Jo, ne, určitě, no, já si myslím, že, ale myslím si, že zároveň to nevadí, já jsem opak Pavla, že jak Pavel přesně říká, že jako mnohem radši, když je to co nejpřesnější, tak já jsem vždycky měla pocit, že prostě jsou dvě různý média a musí se to hodně adaptovat, proto prostě třeba mi přijde, že Peter Jackson, co udělal s Pánem prstenů, tak to zvládnu mnohem líp, než kdyby však fakt jako šel prostě kapitolu po kapitole, ale prostě to nějak upravil. Ale, takže nevím, nějak se to, ale jako tady se to užívám. A právě jsem byla přesvědčená o tom, já jsem vždycky byla zastánce o tom, že ten seriál bude nudný, protože mi přišlo, že ta hra měla tu sílu v tom. Už ta hra je seriál od HBO, že jo? Jako v zásadě jako to tak je, no. No, plus střílení se zombíkama, který mimochodem, jako jsem vlastně rád, že v tom seriálu skoro není, no. Tak strašně potlačili.
že vlastně že jsou tam vidět ty nakažen strašně málo oproti tomu, jakou roli hrajou v té hře. Oproti té hře, jo. V té hře jako máš přesně jako spousta těch segmentů je vyplňovaná tím, že přesně někde jako scéna mezi scénou tak je vyplňovaná tím, že tam chvíli bojuješ se zombíky. A já nevím, já teďka, abych nespojiloval ten poslední díl, co vyšel teďka v pondělí, už si viděl, už to zvládnu. To byl ten osmej, mm-hmm. Jo, ten jsem viděl. No tak právě třeba, jako to je třeba jako něco, co já jsem kritizoval, protože já vždycky píšu jako takový zhodnocení každý toho dílu, každý ten týden a... Tady v tom konkrétním dílu vlastně trochu chybí moment, který v té hře dává třeba tomu vztahu Ellie a toho Davida trochu větší hloubku, protože v tom seriálu, že jo, oni se teda potkají nad tím jelenem, ona s ním pak sedí u ohně, tenhle ten James jde pro léky, ale ve hře je tam prostě ještě souboj právě jako s hordou nakažených, který mezi těma dvěma postavama přece jenom vybuduje nějaký vztah, protože si navzájem zachrání život, což vlastně v tom seriálu absentuje a pak jsem měl trochu pocit, že vlastně ta role toho Davida je strašně jako uštípnutá, že vlastně jako ten antagonista, který je vlastně v rámci té hry tak důležitý pro její vývoj, je tam tak jako chviličku. No, tak jako myslím si, že to je další věc, se kterou se nějak docela poradili za mě, ale samozřejmě není to správný tempo pro to, jako čemu se věnovat delší dobu, čemu se prostě věnovat kratší dobu, to si myslím, že musel být docela bolehlav prostě pro ty tvůrce obecně. Jako pořád je to nejlepší asi herní adaptace, co jsme viděli, no. Teda hned po Mortal Kombatu z roku 95. Přesně. Přesně tak. A, no, ten byl dobrý. A... Já jsem přemýšlel, že já jsem vždycky bránil jednu adaptaci hry, ale už teď nevím, jaká to byla. takže vám k tomu asi nic neřeknu. Byl to Silent Hill? Nebylo to Silent Hill. Možná Resident to, Evil? Možná to byl Tomb Raider? Yeah. S Angelinou Jolie nebo ne, s Alicí Vikander? S Vikander. Fakt, jo. Ne? Tak, hele, ta na mě vlastně... Počkej, Warcraft. Jo, Warcraft. Warcraft, no, protože mě ten film jako vím, že to není ideální, ale vlastně jako někoho, a myslím, že jako tam fakt, když to znáš, tak si to jako užiješ, protože víš, jako který je z nich a jak pak je to všechno v té hře a takže víš, jako kam se to vyvine. A hlavně to fantasticky vypadá. Že? A hlavně to vypadá dobře, nebo ne, myslím, že to mohlo vypadat rozhodně hůř, za mě to vypadá jako OK. A to mě fakt jako vlastně bavilo ten film. Ale podle mě to bylo fakt hodně proto, že jako je to můj svět a znáš všechno, víš, Gul'dan, kdo je. Akorát to měla být prostě třeba jako první část nějaký pentalogie, protože... No, to mělo být. Oni myslím, že měli dokonce minimálně trilogii, jako napsanou už a... To mělo snad nějaký podtitul, ne? Takový to, jak vždycky jako se snaží a pak ten podtitul úplně jako vynechali, jenom to bylo jenom Warcraft. vlastně na to radši zapomeňte, protože... Ale člověče, já fakt jako o tom Warcraftu mám úplně povrchní znalosti a byť ten film si myslím, že získal od spousty lidí spoustu hejtu, tak se mi to líbilo. Ale já jsem taková, že jako já mám ráda fantasy, takže pro mě to bylo takový jako konečně zase nějaký fantasy. No já právě taky, a na tom je dobrý, že tam, že strašně málo v těch fantasy máš, že ten třeba ten mák jako reálně něco dělá, že jo? Třeba Gandalf prostě mává holí, jako tři díly. Tady ta magie je fakt skvělá. Pak tam má jedno bílé světlo a tím to v podstatě končí, že jo. Zatímco prostě tady jako fakt něco dělali a každá fantasy, která tohleto bude dělat, tak za mě vlastně má už body jenom za to, že něco dělá. Jako. Takže pak samozřejmě, jak to je jako složitý, protože oni jsou najednou strašně mocný, že jo, tak jako jak to vybalancuje, že najednou ten prostě rytíř s tím mečem jako se tomu nějak jako vyrovná. Já chápu, že to je jako logicky složitý to jako napsat, ale je to něco, protože... A to tam přesně je dobře, no. To tam je dobře. No, já myslím, že to je takový jako smutný, že protože ten tvůrce, kurňa, jak on se jmenuje, Jonah Hill je jiný. Já myslím, že Joe Hill je syn Stephena Kinga. No. A já mám pocit... Ne, počkej, tak to je syn někoho jiného. Promiň, mě se pletou synové. Syn Davida Bowieho. Duncan Jones. Režisér Warcraftu. Tak že je strašný fanda a myslím si, že jako do toho šel přesně s takovou tou myšlenkou, ale uděláme jako něco, co prostě já jako fanoušek bych si užil. No a je to navíc škoda, že jo, protože ten svět jako ten potenciál na ty příběhy má, Blizzard tohle dělá strašně dobře, že prostě dělá ten příběh a dělá ty animace a tohle všechno a vlastně tě to... Možná, že nejsem objektivní, ale mám pocit, že to dělali dobře. Ne, vždycky to fungovalo. Opravdu, byť ta story pak samozřejmě už je jako natahovaná a tak dále, ale vždycky, když se bavíš o té historii a tak dále, ta lore tam je strašně jako bohatá. Jo, je to škoda, no. Ale tak jako co, no. Neudáme nic. Bude Avatar prostě, no. Ale kdo ví, třeba se prostě... Já myslím, že
pro mě teďkom právě zrovna to Last of Us, vzhledem k tomu, jak je úplně enormním způsobem je populární. A je populární, bych řekla, v takový tý nejvíc mainstreamový rovině, kdy mý rodiče na to koukají a to jsem a jsou z toho nadšený. Jakože... Protože na Twitteru na to koukají úplně všichni. No, všichni prostě. Na to koukají. Já jsem byla. Světlana Vitovská na to kouká. Já jsem se s ním o tom dokonce bavil včera. Jo. Já jsem s ním včera točil rozhovor a dokonce jsme se o tom bavili a ona říkala, jako jednak věří tomu, že se to může stát. To je jedna věc. Že prej to někde jako četla. A zároveň nic proti tomu, jo, nic proti tomu. A zároveň to vlastně hrozně cení, jako no. A taky nehrála. Teď jsem akorát někde četla, že vědci vyvinuli, nevím teď už přesně, co to je, jestli to je nějaká prostě buňka nebo co, nebo nějaký virus, ale něco vymysleli, co zabíjí strašně právě zrovna teda houby. Ten cordyceps, jo. A jako obecně houby, že prostě jako úplně skvělý proti houbám a pojmenovali ho nějak jako Keanu Reeves nebo tak nějak, že jakože, a je to úplně spojení takový jako, no jakože on je ten John Wick a že je jako dobrý v zabíjení, že ta její bakterie je taky dobrá v zabíjení, takže ji pojmenovali jako... OK, to je docela long shot. No. Ale myslím si, že ale tím pádem ne? Jako... Proč ne? Jestli na nás přijde cordyceps, tak máme... Jako, je to vyřešeno. Máme tady Keanu Reevese. Super, budou na nás házet bomby, tyjo, tady s Keanu Reevesem. Skvělý. No, každopádně, jako, myslím si, že právě tenhle ta popularita toho Last of Us, tak si myslím, že prostě ty producenti hrozně fungují v takových těch vlnách, jakože, teď je tohle trendy, to tak musíme dělat. Takže já strašně doufám, že prostě teďko nekoupé, OK, když se to udělá správně, tak ty videohry fungují. Tak čeká nás God of War od Amazonu, že jo? Jo, to je Cory Barlog už na Twitteru píše, jak je z toho hrozně nervózní, protože ten, jako, ta adaptace Last of Us nastavila tu laťku tak vysoko, jo. Že to teďka bude těžký, no. No, ale jako je pravda, že asi ze všech těch příběhových her, ono těch hodně dobrých, je tam ten rybníček takový trošku omezený. No. Jo, ne, jako rozhodně, no. A navíc u Amazonu, jako tam máme tu adaptaci, nebo já myslím, to je adaptace, ten seriál na motivy Pána prstenů. Nevím, jestli jako je tam úplně velká důvěra v to, že to dopadne dobře. No. Ale ty jsi psal, že jako to bylo za tebe lepší než House of the Dragon. Takže no, House of the Dragon je úplně dole. Ale, no ale to jsem psal po prvních dvou dílech. Jo. To je potřeba říct, protože jo, za mě to pak vlastně šlo strašně dolů. Já jsem byl docela, a vlastně musím říct, že když se na to dívám zpětně, tak asi i ty první díly, že to možná byl takový nějaký můj jako hype, že jsem si říkal, že se mi to vlastně líbí, protože mi se to jako vlastně líbilo, jo. Ale pak když se nad tím jako zpětně zamyslíš, a nebo si to pustíš po druhý, což jako nebyl nejlepší nápad asi, tak zjistíš, že to prostě není tak dobrý, no. Že vlastně některé ty věci třeba na začátku v tom prvním dílu, jak je takový to, jak tam běží rychle ten čas a ten příběh se tam nějak jako odehrává a jsou tam nějaký souboje, tak to vlastně má docela jako zajímavý tempo, který už to pak nikdy nemá. A no, je to prostě jako vlastně jako asi bych to teď mluvil jinak. Ale já jsem třeba House of Dragon jako nedokoukal. Takže já nevím, jak to pak jako vím, že asi bych měl. Já jsem skončil třeba u druhého dílu, ale jako je to proto, že já prostě nějak jsem si v tu chvíli řekl a je to takový jako můj ten, že já moc nepotřebuju to explicitní jako násilí. Že mě to prostě nějak jako vadí a přijde mi to hrozně jako cheap a tak. A když jsem to viděl v tom prvním díle, jsem si říkal, tady to bude zase v každém díle. A mě to vadilo už ve hře o trůny, mě to fakt jako vlastně strašně vadilo v některých dílech. Že jsem se fakt některý díl... Zmačkávání hlavy. Ale... No, anebo prostě když tam byl Ramzi, že jo, a dělal tam všechny ty věci, tak fakt jako... Ono se to trochu zlepší a myslím si, že na to tolik netlačí. Já myslím, že my jsme tady vlastně měli právě, jak jsme to tady diskutovali taky u nás na kanále a bylo to přesně takový, že jsme na začátku z toho byli takový jako docela roztrpčený, jako přesně, proč to tam je. To je prostě a... Ale zároveň já to jako chápu, já beru, že lidi to chtějí a má to nějaký... Já právě nevím, jestli to chtějí, jako já myslím, ale já... že to chtěli někdy možná, že prostě už před 10 lety. Možná, že už to je vlastně starý, zároveň už to, já mám ten pocit, to jsme už jako viděli, nemusíme furt si jako dokazovat, že umíme dělat tyhle věci, jo. Ale zase na druhou stranu to je fakt jako jenom můj pohled a chápu všechny, kterým se to líbí, tak já to možná dám šanci. Tak to jsem zvědavej, až jestli budeš hrát Last of Us a především teda tu druhou část, která se jako v
v těch věcech občas až vyžívá teda. Ale zároveň bych teda řekl, že na rozdíl, já musím teda říct, že jsem House of the Dragon ani vlastně teda toho Pána prstenů neviděl ještě pořád, protože jsem, že ten pozer, který se na ty věci kouká, až když jsou už jako až mimo ten hype, ale nemyslím si, že by to Last of Us to násilí bylo prostě prvoplánový a takový to jako gratifikační, ale má tam svoje místo, ale rozhodně teda tam si nešetří a je to docela dost explicitní. No. A zase na druhou stranu je to hra, já vlastně mám možná, že ta hra a ten seriál nebo něco jako pseudoreálního, byť samozřejmě jako hra o trůny, jako není to jediné nereálná věc, která se tam jako děje, že jo. Takže možná, že to je trošku něco jiného. Hele, já teda nevím, zrovna poslední díl Last of Us, kdy tam jako Joel zabodne ten nůž do toho kolene, tak... A to je docela hustý, ale musím říct, že to Last of Us je pro mě vlastně taky už trošku na hraně. Jakože, ale já jsem fakt v tomhle možná jako přecitlivělej, že prostě... Nevím. To nevím, ale jako jestli bude ta druhá a třetí řada, protože já předpokládám, že ten druhý díl budu adaptovat asi ve dvou řadách, protože jako ten už je fakt docela dost jako obsáhlej a... Tak předpokládám, že to bude jako mnohem větší maso. No. Někdo zmiňuje Fallout, no. Tak to je prostě, to je přesně ta hra, u který jsem taky hrozně vykydnul. Sorry, že to... Ne, to je v pohodě, protože Fallout je třeba jako jedna z mých nejoblíbenějších videoherních. A který vlastně, Fallout je? Ještě takový? No tak já jsem právě jednička, dvojka. Jako. Já jsem fakt jako, že... A tam jsem to fakt dohrál i hodněkrát a pak jsou taky různý ty cesty, že jo, kterýma se dá jít a... To mě hodně bavilo. No. A vlastně mě pak naopak o to víc mě bavily ty další díly, musím říct. Ale chápu, že vlastně jsou taky dobrý, ale já jsem se do nich nějak jako nikdy prostě nedostal. Že mě tam asi chyběl takovej to, co mělo ty první dva díly, což je i ten tajná kamera a tohle všechno. No. Hlavně samozřejmě daleko větší důraz na příběh a dialogy. No. Ale já teda musím říct, že když jsem poprvé vlastně zapnul Fallout 3, a je tam ten moment, kdy vlastně vylezeš z toho vaultu a teď se před tebou otevře ten svět, který znáš přesně z toho jako izometrického pohledu, ale najednou seš v něm, tak to na mě zapůsobilo extrémně moc. A vlastně to na mě funguje do dneška. Ale naprosto souhlasím s tím, že s těma prvníma dvěma hrama je to úplně nesrovnatelné. Chodem za poslední rok na tu hru myslím docela často. Teda, no na Fallout obecně. Jo. No, to se nestane. Nebo máš nějaký kryt, víš, kamí? Ne, právě, že to je jako na tom to debilní, že všichni, když jako na to myslí, tak jsou tím hlavním hrdinou toho Falloutu, jenže vůbec, že to byl jeden z těch... Ty jsi ta kostřička na to, přesně, no. Bozářená, no. To jo, pěkně. U počítače s heslem na papírku. Jinak Fallout mimochodem teda taky nás čeká seriálový Fallout. Myslím, že Amazon to dělá. Je to pravda, no. No, to bude jaký... Ale náhodou ty obrázky vypadají docela tak jako... Jo. Vizuálně si myslím, že to trefili úplně fantasticky. Co jako s tím udělat příběh? Já jsem vlastně viděl ty obrázky. Já si teď si uvědomil, že jsem viděl. No, tak budeme doufat, no. Třeba budeme doufat. To mě docela zajímá. Když jsem se teďka koukal na nějaký jako záběry z natáčení Last of Us a přesně na to, jak tam tím green screenem dělají ty zničené města, tak si říkám, že už jsme docela dost daleko na to, aby ten Fallout mohl vypadat vlastně dobře, no, ale... Bude tam Kyle MacLachlan, tak aspoň to je prostě... Ve Falloutu? Jo. Cool. To je asi největší hvězda, kterou tam zatím mají. Já jsem se koukala na ty fotky, jak dělali Last of Us taky, a ještě jsem se koukala na House of the Dragon, který mi přišlo strašně plastikový. A strašně mě překvapilo, že to Last of Us vypadá hrozně důvěrohodně, nebo věrohodně, když tam máš prostě ten záběr, tak tě ani nenapadne, že to je CG, přesně jak jsi říkal, jako že to zvládají úplně perfektně. A i v tom House of the Dragon vlastně všechno měli hodně jako fyzický, že to neměli v green screenu a stejně to vypadalo papundeklově, že by mě zajímalo, že vlastně to vůbec není nakonec na tom, jak honosnej vlastně ten set je, ale spíš mi přijde, jak oni se s tím zvládnou poradit, no, jak jako zvládnou hezký záběr. Mně se líbí, a nevím, jestli to s tím souvisí, jo, ale řeknu to, já jsem teď viděl, já mám rád toho Mandaloriana, jako tak asi máme všichni možná, a teď ten první díl a vlastně mě baví, že oni se prostě v tyhle těch Star Wars vrátili zpátky k tomu, že tam prostě nejsou CGI jako monstra a tak dále, ale že jich je vlastně spousta, jich je Practical effects, jich je spousta, jich je prostě loutek a tak dále a vlastně to vypadá strašně dobře. Jako uvědomuješ si, vidíš to, že to fakt jako v země je to loutka, ale vypadá to fakt jako fajn a mě to na tom hrozně baví, že ten set je z velké části prostě reálnej a není to prostě jako když si George Lucas pokoušel domalovávat ty různý jako crazy prostě mimozemštěny do těch původních Star Wars, tak to je naopak. Jako viděl jsi ten dokument Lights and Magic, co je myslím viděl na Disney?
To je prostě... jako ten moment, kdy tam potom ukážou vlastně ten set Mandaloriana v tom obřím prstenci z obrazovek, tak jsem si říkal, jako... A nejvíc líto mi tam bylo právě toho, toho člověka, který pro ně dělal roky ty practical efekty, že? Toho fousatýho dědy, který dělal ještě dinosaury do Jirského parku a pak zjistil, že vlastně sám je dinosaurus, protože digitální grafika ho... No, ale zároveň jako se mluví o tom, že ty obrazovky, jak jsou v Mandalorianu a jsou, nevím, byly teď v tom Thorově a tak dále, že to jako je vlastně docela blbá cesta, že jo? Protože ty efekty nejsou moc dobrý a tak dále. No, takže nevím. Pro mě je to takový na hraně, že poznáš, mně právě zrovna přijde, že teď v té třetí sezóně toho Mandaloriana úplně přesně vidíš, že jako tohle netočili v tom domu, tohle je prostě nějaká jako ulice, kterou mají postavenou a vlastně ty domové scény v tom Mandalorianovi dokážeš jako odhadnout ne podle toho, jak vypadají, to si myslím, že vypadá fantasticky, ale spíš podle toho, jak je ta scéna postavená, že prostě jenom tak, když je někde na poušti a má tam obrovský výhled kolem sebe a nic jiného, no tak se dá čekat, že to přesně bude ten vlastně. Asi není na poušti, jako, jasně no. Ale když už jsme u Star Wars seriálu, já hlavně vím, ty máš totiž u mě obrovský plus, proto jsem tě pozvala, to je jediný důvod. Wow. Ne. Tobě se líbí Andor. Andor je nejlepší seriál všech dob. Přesně. Možná jsem řekl příliš, jo, ale za mě jako fakt to byl možná nejlepší seriál loňského roku a já jsem z toho byl fakt jako nadšený. Za mě to bylo úplně jako nejlepší Star Wars ever možná, vedle toho Mandaloriana, tam si myslím, že to je to trošku hit and miss, ty série, že jako je tam většina je asi dobrá, ale taky tam jsou nějaký díly, které prostě nejsou dobrý. A tady to bylo po začátku do konce skvělý. Fakt jsem byl nadšený. To mám radost, no. Já to není furt hustím. Hrozně dlouho. Ale já jsem to viděl. Ale jak dlouho to trvalo? No jenom, že protože ale zjevně, já se... zjevně jsi to nedocenil. No, já jsem totiž měl hrozný problém s tím, že mě minimálně, nebo první dvě epizody mě fakt nebavily. Takže ano. Ale já zároveň jako vlastně tomu rozumím, že někoho první dvě epizody nemusí bavit. To přišlo jako úplně OK, ale pak když pochopíš jako tu celou gradaci a to, jak je to prostě postavený, nebo pochopíš, když tak jako přistoupíš na tu hru toho seriálu, tak myslím, že si to prostě fakt jako užiješ. Jako jasně, že tam byly, některé díly byly jako akčnější, že jo, některé byly prostě víc konverzační a tak, ale jako mně se na tom strašně líbilo, jak to prostě dokázalo, jak prostě vybudovali to impérium de facto, jako ne, že jsou to prostě banda úplných jako dementů, který jako neví, co dělají, ale reálně to bylo, prostě byly tam jako inteligentní lidi, kteří měli nějaké svoje motivace a třeba to taky mysleli dobře v uvozovkách. No jasně, no. A to prostě... Ne, to jsem na tom seriálu samozřejmě jako ocenil, já rozhodně souhlasím s tím, že to je jako fantastický seriál a rozhodně je to jedna z nejlepších věcí, který Star Wars v posledních letech potkali. Jenom prostě ten úvod na mě byl trochu pomalej, ale pak to jako výrazně, mnohonásobně vynahradili. No dobře. No. Já mám vlastně s Andorem jediný problém v tom, že byl tak skvělej, že nastavil tu laťku hrozně vysoko. A nenastavil ji vysoko jenom pro Star Wars, kde ji jako nastavil absurdně vysoko. Ve smyslu toho, že přesně teď se kouknu na první díl Mandaloriana a najednou mi to přijde, jak když se koukám na nějakou pohádku pro děti. A jako mám přesně... A to je ještě dobrý, jakože jo. No. Jasně, no. A zároveň mi ale vlastně jako nastavil tu laťku vysoko i pro spoustu jiných seriálů, i prostě pro spoustu jiných projektů. A najednou přesně jako dejte mi ty hrozně chytrý dialogy, nad kterými já budu prostě, který v tobě zůstanou. Jako kolik seriálů tohle v dnešní době má. Hele, zároveň, ale jako já si prostě myslím, že vedle Andora úplně klidně může fungovat Mandalorian, který je pro trochu jiný publikum. Ne. A vlastně úplně stejně může fungovat i ten Obi-Wan, který ho spoustu lidí totálně odsoudila. A já to jako zase to chápu. Ale Obi-Wan, jako já jsem velmi torn, jo, protože já na jednu stranu vlastně jsem si to docela užil. No právě. Na druhou stranu je to chvíma fakt debilní. Jako, jo. A to je prostě takovej jako... Já tomu rozumím, ale prostě vlastně vzhledem k tomu, co se třeba s filmovejma Star Wars stalo v té poslední trilogii, tak já už vlastně jsem jako nad tou značkou možná trošku zlomil hůl a už mi mnohdy stačí prostě jenom to eye candy, který jako, že se prostě koukám na ten svět a jak to jako hezky vypadá. No, Obi-Wan je hezký, občas mávne, víš? Přesně, dělá nějaký blbosti, člověk u toho hraje Candy Crush ságu na telefonu prostě a je to vlastně dobrý relax, ale samozřejmě prostě potom přijde ten Andor a nastaví tu laťku jinam a člověk si říká, proč prostě tohle to není v těch celovečerákách, že jo?
Proč tohle není všude úplně. Proč tohle není ten standard. Jo, no. Já jsem byl vlastně fakt jako strašně překvapený, jak to bylo jako poctivý v tom, že to byl fakt jako seriál a nejenom Star Wars seriál, ale že to bylo fakt jako... Že to je něco, co by fungovalo mimo to univerzum. No jasně, že to Star Wars tam vlastně nehrálo vůbec žádnou roli. No. A jak jsem vždycky byl vlastně velmi zasazený na to, že vlastně chci, aby tam byly ty světelné meče, protože chceš to, že jo. Tak naopak tady mi to vlastně nevadilo vůbec. A zpětně, já jsem vždycky měl hodně rád Rogue One a podle mě to je nejlepší Star Wars film prostě za dlouhou dobu. A musím, že to zpětně, vlastně jsem to ještě docenil víc, no, jak to má celý ten arc vlastně a tak. A jako doufám, myslím, že bude druhá série Andora, ne? Myslím, že to už je oznámení. Ale zároveň jako nevíme, že jo, jak prostě se budou bát a tak, jako kdo ví, co z toho bude. No? Já mám pocit, teď teda strašně nechci lhát, ale mám pocit, že dokonce snad řekli, že bude jenom druhá série, že to prostě, že má jako vědět, co chtějí prostě říct a to dočkáme, což uvidíme. No. Ono naštěstí, ono to nebylo moc komerčně úspěšný, takže já myslím, že přesně tak jako dotáhnou tu druhou sérii. Jako... Já nevím, jestli to je naštěstí, jo. Zase je otázka, jestli prostě se neřeknou, tak zkusíme s tím něco udělat a udělají tu druhou sérii třeba trochu jinak. Jo, jasně. Což už bych se bál, jako, ale zároveň... Jako, nestrašte. Snad ne, no. Tak snad ne. Jinak já jsem se tady koukala. Na chat samozřejmě můžete pokládat dotazy, kterých zatím moc nemáme. Tady Leighton Let's Play říká, má dotaz, jestli někdo z kolektivu v práci hraje hry, se kterými by si sdílel zážitky. No, moji dva kolegové, vlastně moji kameramani hrajou a oni se mě snažili dostat, abych s nima hrál Modern Warfare 2. A protože oni to hrajou docela často v nějakým svým jakoby týmečku a nějaký věci tam dělají, ale já prostě na ty střílečky jako extra nejsem. No. Mě to jako zas tak nikdy nebavilo a vlastně to, co mě vždycky bavilo, tak jsem hrál prostě Unreal Tournament, že jo, ale hrál jsem ho sám. Jako s botama. S AI, takže... nebo ne s AI, prostě s botama, přesně. Tak no, já jsem vlastně nikdy moc, kromě World of Warcraft, jsem nikdy moc nebyl na online hry, jako, a nebo na nějaký multiplayery velký, takže tam se s nima neto, no. Ale zároveň oni hráli třeba ten Elden Ring, kde mi hodně povídali o tom, jako vlastně, jak to je skvělý a já jsem, nemůžu to sdílet zatím s nima, protože jsem prostě do té hry se jako velmi nedostal a myslím, že se do ní asi nikdy nedostanu. A teď vím, že se společně těšíme na to Diablo 4, no, který už aby tu bylo, protože to bude hra roku, doufám. No snad, a to možná budeme hrát i spolu, protože jsme se nějak jako bavili, že teď máme všichni ty PlayStationy a tak, tak to možná budeme hrát i, nebo my s jedním z nich možná. Ale nebo taky ne. No, vlastně to je docela zajímavý, protože ty máš teda všechny herní platformy. Máš Xbox, máš PlayStation, máš i PCčko. Už nemáš PCčko. Jsme se jako přestěhovali a vlastně jsme se přestěhovali a to PCčko už bylo jako starý, už by bylo potřeba udělat nový a já nějak na ně teď moc nemám místo a ani mi jako extra nechybí. Byť jsem vždycky byl fakt takový jako diehard, že jsem jako chtěl všechno mít na tom PCčku. Tak jako ten PlayStation je tak pohodlnej a zároveň vlastně pokud tam bude ta 4 Diabla a pokud tam bude i Baldur's Gate 3 například, tak já vlastně jako ten komp asi nepotřebuju teď, no. Byť mě to samotného mrzí a myslím, že se tam třeba i vrátím, jako, že vlastně si spíš myslím, že se tam vrátím, ale zároveň jako jsem i rád, protože třeba mě to neláká hrát ten Warcraft. Jako. Což je strašně potřeba. Ale on teda teďka Warcraft dostal podporu gamepadů, což jsem zíral. Fakt, říkal jsem si, fakt se jim povedlo teda zjevně vytvořit user interface na ovládání gamepadů. To musí být ale strašně divný. A trochu, asi jo, ale zároveň jako reakce hráčů na to jsou velmi pozitivní. Fakt. Že to prej funguje opravdu dobře. Fakt, a jestli si Microsoft koupí Activision, což se asi stane. Tak bude Warcraft. Tak bych jako na si skoro typnul, že to je takový nějaký předvoj. To mi neříkejte. A jako, jestli bude game time v Game Passu, tak to bude strašně moc ztracených životů. Ale souhlasím. Ale zároveň si myslím, že zároveň já už jsem jako v té fázi života, kdy myslím, že bych se to dokázal odříct. Nevím. Kdybych si dokázal jako nebejt prostě hardcore, jako jo. Fakt tam chodit jako limitovat, na tu... No, možná, to vždycky říkají ty závisláci, já přesně vím, já vím, že já jsem v jednu chvíli musel udělat to, že jsem si to fakt jako odinstaloval, úplně jsem si jako znemožnil skoro to hrát, abych to jako nehrál, jo. Protože já
jsem jako ten typ asi člověka, který jako má tendenci tyhle věci, aby se mu tyhle věci děly. No. Takže radši ne. Jako. Já mám vlastně teda ještě k tomu PlayStationu dva dotazy, nebo k tomu, že máš teda obě dvě ty konzole a jako PCčkář dlouholetej si přivykáváš na ovladače, tak který ti vyhovuje víc, respektive jestli jsi taky tak zamilovaný do DualSenseu jako já, protože mi přijde, ale že to je já jsem vlastně je to takhle, já jsem dostal k narozeninám od mé drahé ženy ten Xbox a vlastně pak jsem si koupil později až ten PlayStation, protože oni tehdy nějak jako nebyli a bylo to celý takový jako komplikovaný. A mě vlastně vyhovoval ten Xbox, ale pak jako zpětně musím říct, že ten DualSense je lepší. No. Ale zároveň bych neřekl, že to je úplně jako zásadní rozdíl. Možná, že to je tím, že jsem si nejdřív vzniknul na ten Xbox a tak vlastně to možná tak necítím, ale taky mě sere, že prostě ten Xbox je na baterky, že jo, takže to je celá jako komplikovaná věc, která jako vlastně to nechápeš, ale je to tak prostě, no. Takže DualSense je lepší, ale pro mě hlavně z těch praktických jako důvodů. A myslím, že i víc vydrží, protože vlastně já teď mám na obou těch konzolích Diablo 3. A na obou mám přibližně stejný počet Paragon levelů, jo. Mám asi těch 1500 na obou vlastně. Ši Krista. Se mluvám. Ne, v pohodě, takže, ale jakože to je fakt masakr. Jo, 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 no, je to tak, no. Takže, ale tam mi prostě fakt odešly třeba dva ovladače, zatímco ten PlayStation drží, takže možná, že je to i trošku jako lepší. Jo. Byť já jsem tam tehdy hrál hodně Barbariana, který vlastně z nějakého důvodu hodně, že jsem, a to je jedno, protože hodně namáhal tu páčku levou, jo. Zatímco ten playstyle, který jako mám s tím vizorem, je trošku jiný, takže znamená, že to bylo i tím. Jako. Sorry. Ne, tady to je, hele, tohle jako, jestli nějaký místo, kde o těchto věcech může mluvit, je to tady. Vlastně ale někdo píše, dám si jenom trochu heroinu a jo, to je pravda, managing jako. toho, no. Já jsem totiž jako občas, a nevím, jestli to máte taky tak, že vlastně odděluju hraní těch jako multiplayerových her, nebo těch prostě v zásadě live service her, jako je Diablo, a těch příběhových, a že občas mám takový ten pocit, jako tak teď jsem tady x hodin hrál Diablo, kolik krásných příběhových zážitků jsem mezi tím mohl jako absolvovat, jo, že vlastně, jen třeba když, to je přiznání, nebo lidi už to ví, ale tady prostě u stolu, já mám skupinu podobně starých kamarádů, se kterými hrajeme Fortnite. Yeah. Což jako třeba ještě před rokem bych řekl, že se nikdy nemůže stát, měl jsem takový to pohrdání vůči kreslené hře pro děti, teďka vlastně jako máš pochopení. Mám pochopení, nacpal jsem do toho moře času, ještě víc peněz, je to strašný prostě, kupuju si tam ty oblečky, abych tam mohl běhat jako Xenomorf. Co tam tady, hele, Česmírovi nevypráví. Mám velké pochopení, pochopení. A ve chvíli, kdy tam můžu běhat jako Xenomorf z Vetřelce a střílet po Rickovi z Ricka a Mortyho, tak nejlepší prostě, je to vlastně to první funkční metaverzum. Ale vždycky, když jako mám za sebou nějakou tu delší herní session, tak vlastně tyhle ty hry neberu jako ten zážitek, že to je vlastně jako, že tam děláš pořád to samý, že jo, neodnášíš si z toho vlastně ty jako nový herní zážitky, tak nevím, jestli jsi někde jako pocítil takovýhle, i když po 1500 levelů Paragonu asi ne, co? Hele, jako, no tak jako jasně, nebo je to prostě, jako samozřejmě člověk, a to je strašně podobný jako s tím WoWkem, jo, protože tam vlastně, a my jsme se o tom trochu bavili, že tam vlastně hraješ to samý furt dokola, děláš ten grind, děláš prostě ty dungeony furt dokola a jako jasně, že na konci dne si řekneš, že vlastně je to jako nesmysl a že ti to nic moc nedává, že to je fakt jako práce. Že vlastně to je takový, že si říkáš, tak teď musím udělat tohle, abych dostal tohle. A to je vlastně celý, že jo? To je vlastně celý, protože pak tím, jako mě nikdy, nebo zejména pak jako v těch dalších fázích toho hraní, jako na začátku, když jsem začal hrát World of Warcraft, tak jako jasně ta story byla jako úžasná a tak dále. Myslím, že ještě ten Lich King, to je dobrý. Ale jako pak už to je vlastně u zadku a jde ti jenom o to udělat ty věci, které potřebuješ, abys něco získal. A je to fakt vlastně utilitární takový jako přístup, no. Že to je fakt vlastně, že víš, že něco musíš udělat, musíš to udělat jako hodně, a tak to děláš jednu věc za druhou a jdeš dál. No. A je to ono prostě teda upřímně spoustu z těch věcí z MMOček nebo prostě z her, které jsou designovány tím způsobem, přetekly i do těch singleplayerových. Tak vy jste doma hráli ty Hogwarts Legacy a to je vlastně docela dobrý příklad toho, že je to taková singleplayerová onlineovka. Že jo? Máš pořád pocit, že vlastně můžeš získávat ty nové věci. Já tu hru hraju, prostě mám tam teďka asi 40 hodin a pořád jako ne, někdy teďka o víkendu to bylo jako a můžeš tady sbírat zvířata a v komnatě nejvyšší potřeby se ti odevře
průchod do, na tvoji vlastní louku, kam si můžeš prostě dávat ty zvířata, můžeš je dokonce nějak křížit, můžeš z nich sbírat materiály, ze kterých pak můžeš vyrábět bonusy na své oblečení. Je. Jako úplně prostě, že jako 40 hours in zjistí, že je tam další obrovský vlastně herní element a musím říct, že mě to teda občas docela už jako i štve. No, že... no hele, tady Jakub Pongráč, možná, pardon, tak se ptá právě, že když máš obě konzole, jestli teda máš Game Pass a PS Plus. Já si musím proložit parkování, sorry. Jo, jasně, jo, vidíš, promiň. Je v pohodě, v pohodě. No, tak já zatím tak jako budu dál, protože já na to mám takový jako follow-up otázku, že vlastně když teda se takhle jako intenzivně věnuješ tomu Diablu. To je hezky řečeno, hezky řečeno. Tak jestli právě třeba takhle, protože ten Game Pass je úplně ideální na to, že přesně tak jako vidím nějakou hru, že jo, vyzkouším si, já nevím, přesně na půl hodinky, zjistím, jestli mě baví nebo ne. Děláš to, nebo prostě si jenom platíš ten Game Pass a furt čekáš na to, že tam přijde Diablo 4? No, tak to už mám hlavně zaplacený, že jo, takže to už je jako, jedno, ale no, jako... Jako mám, musím říct, že mám Game Pass a mám i PS Plus a je to úplně zbytečný. Jako. Vlastně je to úplně nesmysl. Já když jsem si ty věci kupoval, tak jsem se to jako pořídil, protože mi to zajímalo. Nějaký věci jsem zkusil, ale vlastně jako vzhledem k tomu, že jsem jako dement a hraju furt to Diablo, tak jako asi bych to nepotřeboval. Zároveň Hogwarts Legacy jsem se taky koupil, že jo. Zjevně ty dobrý hry si stejně budu muset koupit a ty jako slevy na ty Game Passy a podobné věci tam jako nejsou úplně zásadní a hlavně jsou takový jako, že hit and miss a mě to moc nebaví jako na to čekat a takovýhle věci. Nebo jako říkat si, jo, teď. Takže no, jako já jsem teď přemýšlel právě, teď jako hodně přemýšlím o tom, že to spíš zruším, no, ale možná zruším oboje. Že vlastně, a pak když tam něco bude, tak si to třeba zase zaplatím, ale jako vlastně asi je to pro mě zbytečný. No. Asi jako nejsem úplně ten typ jako člověka, který by si chtěl jako nutně vyzkoušet 10 různých věcí a tak. No. Já jenom myslím, že bacha, Pavle, ty mi když tak řekni, jestli nekecám, ale u PlayStation Plus, když si ho zrušíš, tak pak nemáš cloudový uložení, takže když se ti spálí tvůj PlayStation, tak abys nepřišel o svý... Je to tak, no. Cloudový úložiště a obou dvou. No, ale zároveň tam jsou různý týry, že jo? Tam jsou různý týry. A já teď konci platím nějaký ten lepší, takže si třeba nemusím platit ten lepší, ale jasně, můžu si platit to nějaký jako základní. Ten základní a ten já navíc stejně potřebuju, protože... Ne. U Diabla 3 ho potřebuješ i jenom nějak jako k tomu, aby si tomu hrát. No, asi jako na online services obecně. No, no, prostě, no. Myslím, že tam musíš mít minimálně ten základní. Jako. Je to divné, ale ono na Xboxu je to úplně stejný, že jo? Tam taky potřebuješ Live Gold, který je v rámci Game Passu Ultimate, teda, abys mohla hrát. No, je to tak. No, dobře. Takže to minimálně třeba osekám na ty základní. No hele, víme teda, že se těšíš na Diablo 4. Baldur's Gate 3, je tam ještě něco, na co se tak jako vyhlížíš? No já jsem říkal, že bych možná si zkusil, tu novou Star Wars hru, která jsem zapomněl, jak se jmenuje, teď vychází. Jedi Survivor. Jedi. Ale já jsem nehrál tu první. A to je zrovna, myslím, v PS Plus. Já ji mám možná i staženou. A zatím jsem ji nehrál a říkal jsem si, že tohle bych možná zkusil, ale zároveň vlastně mě to až tak jako neláká. A spíš si s Diablem 3 počkám na Diablo 4. Ale zároveň vlastně ten Jedi Fallen Order, ten první díl, je docela dobrý trénink na ten Elden Ring. Já právě jsem chtěla říct, že jako nevím, jestli by tě to bavilo právě kvůli tomu jako... Kvůli tomu ovládání. Hele, já vlastně nevím, protože mě ještě kámoš, který právě je jeden z těch, se kterýma pracuju, říkal, že jemu hodně pomohlo u toho Elden Ringu nehrát jako melé klásu, prostě hrát nějakého kouzelníka. Že jako pak se mu to hrálo o dost líp, že právě v tom jako hand-to-hand combatu mu to přišlo jako taky blbý. A pak nějak mu to přišlo lepší, no, tak možná to ještě zkusím. Tam je OP totálně, takže... Jo, no to jsem právě taky slyšel, to mi právě taky říkal, a tak možná bych měl jít tímhle směrem. A zároveň je to další hra, kterou jsem si koupil a hrál jsem jí asi prostě, fakt mi to nějak strašně nesedlo, ten prostě ta věc, no, takže bych asi si měl bych tomu dát ještě šanci, plus zjevně to je dobrá hra, takže... To slušný, jo. No, já nevím, za mě je to takový jako, podle mě, když tě to začne bavit, tak se tím v úvozovkách usnadníš život, pokud máš rád hry, protože mi přijde, že teď jako spousta her prostě vychází a všichni jako, nevím všechny, ale spousta z nich přesně se snaží být takový, jako že mají ty souls-like
trošku tendence a hrozně ti to rozšíří ty možnosti toho, co jako můžeš hrát nebo nemůžeš, protože přesně jako pak to narazíš na to ve Star Wars Jedi Fallen Order, teda Survivor, ale jako... No, a kde bys přesně ani takovýhle věci nečekal, že jo? Prostě... Takže jako čistě praktický, z praktického hlediska. Dal bych to vnímat jako výuku nebo něco takového, jasně. No, asi jo, no. Někdo zjevně viděl. Zdravím Adama. Teď mi někdo zrovna psal kvůli tomu čaji, jo, protože ten čaj, já nevím, jestli jste to viděli, to je rozhovor s Mikýřem, kde on říká něco, že level byla strakatý, jestli už jako to, a jestli mám svůj značku čaje, no, tak vlastně strašně moc lidí mi napsalo o tom, že by se to jako chtěli koupit, jo, až mě to jako překvapuje, za co jsou lidi ochotní dát peníze, že jako budu mít vlastně značku čaje, ale jako možná, že budu, no. Možná, že se to reálně stane a vlastně jsem tím sám trošku šokovaný, ale možná, že se to stane. Takže zdravím, Adame, čaj bude. To je vlastně pravda, ty v tuhle chvíli nemám žádný merch, co bys mohl. Nemám nic, no. A já jsem to nikdy... Tisíce hladových lidí. Ale já doufám, že jsou víc hladoví na ten obsah, než na to, aby si koupili prostě triko s Čestmírem nebo něco, jako víš, jako je to takový, jako, ale zároveň jako chápu, že ten merch je strašně důležitý a vím, že na tom spousta mých prostě kolegů nebo jiných jako youtuberů, podcasterů tak dále vydělávají jako reálně ty prachy na to merchi. A já jsem spíš jako možná jsem i, já vlastně mám strašně moc práce a možná prostě na to ještě nemám jako čas a zároveň, kdybych třeba odešel z Reflexu nebo z Prostoru X a dělal bych jenom tohle a zase bych to chtěl dělat profesionálně, tak už bych tam asi ten merch i měl, víš. Teď je to takový jako vlastně, že já chci být jako fair ke všem těm formátům a nějakým dát jako dost, tak možná si říkám, že i z toho důvodu vlastně nechci klást příliš velký důraz možná i na tohle, ale tak třeba na to dojde. No. Hele, zase jako výhoda merče je, že ho nemusíš dělat 6x týdně. Je, to je uděláš jednou. A je pravda, no. Já mám i nějaký nápad, jak to udělat, protože s jedním z těch tatérů mám jako, já jsem s ním dělal rozhovor nedávno, s Ondrášem mám jako dobrý vztah a nějak jsme se domluvali, že bychom i něco vymysleli spolu, no, tak jako možná, že něco bude. A pak možná bude ten čaj. Mimochodem v aktuální epizodě Šťastného pondělí mluví Jindřich Šídlo o tom, kde všude se teď objevil Jiří Ovčáček. A když tam jako vzadu za něm vybíhají ty loga, tak tam byl pivovar Čestmír. Tak možná to by byl docela dobrý. jo. To by byl možná docela dobrý partner na nějaký merch. Tak to jsem nevěděl, že to je pivovar Čestmír. Ale já musím říct, že já jsem si vlastně narysoval jednu jako čáru, kterou nebudu dělat, kterou vlastně nebudu přijímat nějaký jako, ne spolupráce, ale vím, že protože CNC se snaží ten obsah nějak jako prodávat v rámci Reflexu, takže nebudu dělat prostě nic s alkoholem. Jo. A myslím, že ani ten pivovar bych asi nechtěl dělat. Jako. Tak to je škoda. No, když už teda jsme se vrátili trochu k tvojí práci, tak já jsem vlastně měl dva dotazy, které na to směřují. A sice ten první je, děláš vlastně tři formáty, které jsou si nějakým způsobem podobné. Mě by zajímalo, jestli vlastně ke každému nebo k přípravě každého přistupuješ nějak jinak. Jestli jako mezi nima děláš nějaký rozdíl. Jako ten press club je kratší formát, je to vesměs trochu jednodušší na přípravu a určitě vlastně i tam je daleko méně prostoru, takže tam je určitě typ obsahu, na který se připravuju kratší dobu, protože to prostě není potřeba. No. Ty další dva jsou vlastně hodně podobný a rozdíl je spíš pak v tom vedení toho rozhovoru, než v té přípravě, protože vlastně ta příprava je hodně podobná a byť ty rozhovory jsou jako jinak zaměřený trošku, A můj přístup k ním je jakoby jiný z úhlu, třeba z toho úhlu, že já jinak reaguju a je to trošku jako osobnější a víc tam jako do toho vstupuju, tak vlastně v té přípravě ten rozdíl moc velký není. Čili já u všech těch tří věcí dělám asi rozdíl v tom průběhu, než v té přípravě, protože ta příprava je vlastně vždycky stejná přibližně. To mě vlastně vede k otázce, jestli je nějaký host, který ho bys pozval k sobě do podcastu a ne třeba do Prostoru X. No jo, určitě. Třeba Bohuš Matuš. No jasně. Tohoto je člověk, kterýho jsem pozval jako do podcastu a nikdy bych ho nepozval do Prostoru, protože to je prostě člověk, se kterým já si můžu dovolit jako na svý triko vést rozhovor, že vím, že to bude jako mega kontroverzní a hejtovaný a tak dál, ale nemůžu
tím jako kompromitovat v uvozovkách, nebo nemůžu tím riskovat jako tu značku a ještě i kolegy a tak dál. Jo, je to prostě, a takových věcí je víc. Já třeba teď, o tom nebudu mluvit, ale prostě mám ještě jako nějaký jako, ne úplně rozjednaný, ale nějaké věci, které mi jsou nabízeny nebo o kterých uvažuju, a to jsou jako typicky věci, které bych jako nedal jinam, protože jsou to věci, které si třeba prostě fakt jako můžu dovolit jenom na sebe, a když vím, že když to bude blbý, tak to je blbý na moje jméno a ne jako na něčí jako jiný. No. Hele, a když takhle máš spoustu těchto rozhovorů, tak jak to jako, máš pocit, že tě to nějakým způsobem ovlivňuje tebe jako člověka, že prostě, že protože se setkáváš se spoustou různých, tím, že se zveš hodně jako různý ty hosty, tak jako cítíš, že se tvoje názory mění, a nebo prostě to bereš tak jako, jo, jasně, oni se tady vypovídají, od tebe to tak jako se opráší a jdeš domů. Nevím, tyjo, jako asi jak v čem, myslím, že jako asi ne nějaký politický názory, že to já v podstatě ani nemám moc, ale jako tak jasně, že vnímáš, co ti ty lidi říkají, a často to jsou jako chytrý, inspirativní lidi, a tak se nad tím jako zamýšlíš, no. Jako to myslím, že dělám, ale to je prostě, ale moje názory se určitě nějakým způsobem vyvíjí a asi v tom hrajou nějakou roli ty rozhovory, ale zase určitě ne pouze. Čili jako určitě to není tak, že bych jako, že by to jako všechno stejkalo, protože to myslím, že by ani nebylo moc jako přirozený, jako moc lidský, zvlášť když se fakt jedná o věci, které jsou třeba filozofický nebo jako nějaký, nebo otázky společenský. A myslím, že je i dobrý být tím věcem jako otevřený a vnímat je a pak o nich přemýšlet. Ale zase to není tak, že by to bylo jenom tohle. Já jsem třeba vlastně tvojí práci začal víc sledovat během covidu, když byla takový ten velký hlad po informacích, a tenkrát jsme doma fakt jeli jako snad všechny podcasty a všechny prostě diskuzní pořady. A tak to jako, mi líto. Ne, jako, ale vlastně to bylo fajn, protože to jako z jedné strany to samozřejmě bylo jako velmi náročný psychicky, ale z další strany jsme aspoň měli docela jako to povědomí o tom. Ale mě by vlastně na základě toho zajímalo, jaký to bylo pro tebe, když si tam prostě třeba měl dva dny po sobě lidi, kteří ti říkají jako úplně diametrálně odlišný pohled na tu věc prostě, a přitom jsou třeba respektovaní odborníci ve svém oboru. Předně bych se chtěl omluvit za to, že bouchám rukou do stolu. Vím, omlouvám se. Ale to není tvoje chyba, to prostě musíte být trpěliví, diváci. Změní se to. Jo, čáru si taky nerýsuju, takže to taky není pravda. Jako bylo to zvláštní, no. Bylo to zvláštní a spíš bylo zvláštní, jak moc vlastně různě na to reagovali lidi a jak vlastně složitý bylo nějakým způsobem i pak jako vysvětlovat lidem, že jako vlastně je dobře, že třeba tam zazní víc než jeden názor, který je nějaký, ať už pro nebo proti a tak dále. Jo. To prostě, že ten covid hodně, nebudu se na ten stůl, ten covid hodně začal to, co teď vidíme, že prostě lidi fakt strašně řeší to, komu se dává a nedává prostor z úhlu jako svýho názoru. Jo. A myslím, že to dřív tak nebylo, z mojí zkušenosti to dřív tak nebylo, a teď je to jako furt, a v tom covidu se to strašně jako vyhrotilo. A takže jako ne, že bych, já jsem v celku otevřený tomu, že jako není jedna, není nutně vždycky jeden pohled na věc. Jo. Já jsem jako, myslím, že to je i dobře pro tu práci, takže tohle mi zas takový problém nedělalo, spíš vlastně mi pak dělalo problém nějakým způsobem, nebo ne problém, jako to nebyl problém, to spíš byla jako intenzivnější součástí práce nějakým způsobem jako snažit se vysvětlit lidem, jako proč je dobře, že třeba slyšejí i něco, co třeba trochu spochybňuje, ne nutně očkování, ale třeba přináší to nějaký jako jiný část to, pohled na tu věc. Fakt to byla zvláštní doba, jako, ale myslím, že jako si neseme plody její hodně dodnes, no, z tohohle úhlu pohledu. Hele, já zrovna, když tady koukám, kuráku, jak se trápíš s tím stolem, že to máš takový úkol extra. Já jsem přemýšlela, jak se díváš na ty rozhovory, právě třeba, já nevím, jestli znáš Hot Ones na YouTube, kde musí jíst ty pálivý kuřata a odpovídat na otázky. Já jsem byl teď pozvaný do takový tý Mr. Kubelík show, která to dělá v Česku něco podobného, že oni tam jedí nějaký ty pálivý věci, a já jsem řekl, že tam jako fakt nejdu, protože rozhodně jednak je to vlastně fakt bizarní jako formát.
rád a zároveň já nemám moc rád pálivý věci, takže, takže by to bylo, že první nejméně pálivá a já bych jako umíral a pak už by byl jako v podstatě konec rozhovoru. No. Takže... Mně právě přijde, že teď jako v zahraničí je poměrně mají rádi, že přesně jako dobrý, hele, rozhovor je jedna věc, to jako, a to už je za náma, to už je jako vlastně hrozně old school. Teď jako dobrý, když ten moderátor s tím vlastně hostem společně mají něco jako spolu, prostě jo. Nějakého zážitek. Jedou autem třeba přesně, někam. No přesně, jako, nebo jedí, nebo prostě jako něco. A já si myslím, že jako tohle se ale taky, tohle se lidem jako hrozně rychle okouká. Jo, mě vlastně překvapuje, jak jako velký zájem o ty rozhovory, co dělám třeba teď já na tom Hero Hero, jak je, protože to jsou fakt jako klasický jako rozhovory, jo. Je to samozřejmě, jsem jako skvělej a tak, a je to úžasný všechno, viď? Ale zároveň to je prostě rozhovor, jako sedí tam, nehrajeme spolu jako šachy nebo něco. Já myslím, že lidi jako spíš jsou i potom docela hladoví teď, no. Že teď ta doba taková je, že jim nevadí, když to fakt je klasický. No. A jestli bude muset spolu jezdit jako na jednokolce za chvíli, tak se to bude smutnější. Jenom s Karlem Janečkem. To je jediný jednokolkař ve veřejném prostoru. Ne, já doufám, že se to jako, že to tohletou cestou moc nepůjde, no. Ale je možný, že jo. No. Je možný, že jo. Tak, hele, co se týče ještě dotazů, co tady máme, tohle asi přeskočím, Indiana, to asi vůbec, nebo možná, hele, takhle, když čteš recenze, ať je to na tebe, protože to je takový jako obecný. Počkej, to už je docela jako, to čteš recenze? Jako vůbec, no vlastně sleduješ dobra, vlastně, dobra, sleduješ dobra. Vlastně jako hry i skrz jako optiku nějakých médií, nebo si spíš vybíráš sám? To automaticky, veď to. Ale... Asi jo, ale zároveň tím, že vlastně hraju to Diablo, tak jako to asi není nic pro mě úplně rozhodujícího. No. Jestli se koukáš, víš, takový to klasický, prostě přečteš si nadpis, přečteš si perex a podíváš se na číslo, anebo no, tě zajímá. Já jsem vždycky byl takovejhle, no. Jako bohužel jsem vždycky byl ten, který jako 8-10, OK, to stačí. Jako, jo, ale vím, že to není úplně ideální přístup. Ne, hele, to je normální omlouvám přístup. Omlouvám se, že vaše mnoho odstavců odvedený práce tam někdy přijde vnímeč, no. Ale tak to prostě chodí, no. Já myslím, že právě to je přesně, že s tím jako bojuju občas některý média, který jako zkusí přinést něco originálního a nějak jako se zbavit těch čísel, ale pak přesně narazí na to, že prostě... Hele, ať se zbaví čísel, ale zbaví se asi trochu lidí, no. Protože lidi chtějí ty čísla. Jako. A je to stejný u recenzí filmů a všeho, že jo? Protože ve výsledku tě to zajímá. Jako když tam máš na konci tu slovní, tak jako dobrý, no, ale vím, že třeba některý hudební to takhle hodně dělají. No. Resident Advisor třeba, myslím, že se už úplně přestal vlastně dělat hodnocení čísel. Potom ještě otázka tady od Jana Mláčky. Jak se díváš na simulátory typu Crusader Kings? To asi neznám. Měl bych to znát? No, hele, nemusíš. Je to, seš v podstatě jakoby král a jedeš si svoji dynastii a musíš se tak jako šéfovat. Okay. Máš potom potomky, hraješ za ty potomky, až ti umře ten král. Okay. Je to taková jako... Jako civilizace něco, nebo... No, ale spíš jako... Já jsem teda Crusader Kings nikdy moc nehrál, ale... Je tam právě, je to takový, jako taky máš tam mapu a různě si jako rozšiřuješ to území, ale je to hlavně o tom, jako manažovat vlastně ten svůj královský dvůr, spíš než jako o tom, to že to asi daleko měl... víc politický simulátor, než jako strategie. Než ale třeba budoval něco. Třeba by mě to bavilo, no. Já hraju to Diablo, takže... ale já jsem vždycky... Ale mě třeba, já jsem, nevím, tak hrál jsem Team Hospital, že jo? Jo. Rollercoaster Tycoon, takže třeba mě to jako bavilo, no. I když to jsou samozřejmě úplně jiné hry, takže sorry, ale jo, no. Nejsem asi proti a třeba to někdy zkusím. Mimochodem jsou i, je to i na konzolích, je to na Xboxu i na PlayStationu, takže... Crusader Kings. Jo. I když jako nevím vůbec, jak tam funguje to konzolové ovládání, protože je to samozřejmě hra primárně stavěná na klávesnici a myš. Upřímně, ale taky nevím. Asi... Jediné, co si pamatuju, že teďkom právě říkal Vašek, že hrál Heroesy na konzoli a byl úplně šokovaný tím, přesně čekal, že to bude takhle a byl šokovaný tím, že to je dobrý, že to, je dobrý, že fakt, to nějakým způsobem brzí. Jaký Heroesy? Ne, Age of Empires, ne? Já jsem si právě říkal Heroes na konzolu. Někdo mi to zatajil. Ne. Já jsem právě taky začínal být jako nadšenej. No. Ne, promiň. Někdo vydal Heroes 3 na konzoli. A Age of Empires teda dobrý, jo? Na konzoli. Prej, jo.
Tak, tady máme ještě jednoho dotazu, jestli se pozveš nějakého kulturistu s tématem steroidů. Já už jsem k tomu nějaký rozhovor dělal a teď mám jeden ještě natočený, který jsem nevydal v podcastu, který se o tom taky mluví, takže ano. Uh-huh. A jaký máš názor, Dudu Neček se ptá, na přístup novinařiny Ala Jílková v Máte slovo, kde prostor dostane úplně každý. Je to správná cesta a kde je ta hranice nebo ta čára? No tak to je jako na celý prostě rozhovor na hodinu, jako tohle otázka. No, je to, prostě to je téma, který hodně řeším a myslím, že je to hodně téma dneška v novinařině obecně. Já bych to tam došel zpátky, jestli můžeš. Prosím. No jasně. Protože, děkuju. Asi ne tak úplně jako Jílková, jako respektive nebo jako dramaturgové v Máte slovo, protože tam nás na důstanu je dobrý ten střed, takže možná to asi smysl má, ale zároveň nepochybně tam dostávají slovo lidi, kteří možná už by ho dostávat neměli, ale zároveň je samozřejmě správná ta jako úvaha nebo otázka, prostě kde je ta hranice a koho ještě zvat a koho nezvat. A já s tou hranicí vlastně od covidu jako fakt bojuju. A možná, že už i předtím, ale fakt od toho covidu hodně, no, protože tam samozřejmě, že já jsem měl v jednom rozhovoru a byl to duel s někým a byl tam epidemiolog profesor Beran, který byl jako velmi kontroverzní a je stále velmi kontroverzní, protože má nějaký svoje jako názory a tak dále. A zároveň byl ale vždycky před covidem jako extrémní kapacita, jo, to je třeba asi dodat. A já vlastně nevím, no, jestli to jako je dobře nebo není dobře. Já si myslím, že to tehdy bylo dobře. Obecně si myslím, že třeba mluvit s Ovčáčkem teď je správně, obecně si myslím, že i mluvit s Prchalem je správně, ale jako samozřejmě, že vnímám, že někde ta hranice je a jako kde ji jako děláme, je prostě, myslím, že ta diskuze se teď jakoby děje. No. A každý máme nějaký přístup, vím, že někdo by prostě na ty dva lidi, který jsem teď zmínil, řeknul, že prostě rozhodně ne, protože z nějakých jako důvodů různých, který jsou, já je vlastně chápu, jo, ale není to prostě můj pohled, no, takže já tu čáru vlastně mám, čáru ne, hranici mám někde narýsovanou, ale asi bych ji nedokázal úplně popsat, protože je hodně taková jako pocitová, no, že třeba mám lidi typicky z takový tý proruský scény teď, nějaký jako Reichli a Vrábeli, který podle mě jsou jakoby za ní, ale já bych asi nepozval, ale zároveň jako vnímám, že když se s nima nebudeme bavit, tak jako je neporazíme rozhodně, nebo jako ne, prostě ne, jejich argumenty jako nezmizí a někdo se s nima asi bavit musí, protože ty argumenty, pokud nebudou jim dány protiargumenty a tak dále, tak budou vlastně bez konfrontace, což jako taky není správně. A pak je samozřejmě jenom otázka toho, jak to udělat a tak dále, což je samozřejmě velmi složitý, protože to jsou všechno jako zdatní demagogové. Takže otázka, jestli když je pozveš, tak vlastně nedáš jenom tu platformu, protože je stejně neporazíš, protože stejně řeknou cokoliv. Jako je to fakt strašně, je to fakt složitý a když někdo řekne, hele, já vím přesně, koho zvát, tak podle mě jako lže, anebo ten přístup prostě není správný. No. Hele, a když takhle přesně mluvíš o tom, že víš, koho zvát, teda respektive nevíš, tak protože ty jsi fakt mašina na ty rozhovory. A to Česko je dost limitovaný s tím množstvím těch lidí. Jak ale to... tak myslím, že ještě nejsme na konci. Ještě ne. A... vím, že s některými lidmi už jsem mluvil jako víckrát, už dokonce o hodně víckrát, ale tak jako má smysl některý lidi si zvát znovu, má smysl rozhovory posouvat, má smysl dělat znovu. Je těžký pro mě vlastně už, a je to daný i tím, že to fakt je vlastně tu věc dělám třeba 10 let, nebo možná o trošku méně, ale jako prostě vlastně dlouho a jsou to tisíce rozhovorů, tak jako mám pocit, že už mi dochází inspirace. No. Jako mám takový pocit, že už je to takový, že aby to bylo fresh, což je zvláštní slovo v použití, ale aby to prostě bylo nějak jako nový, abych nacházel nový lidi, takže už to jako asi nemůžu dlouho dělat sám, protože myslím, že mám nějaký limity a člověk se po nějaký době asi stane trošku se uzavře v tom, jako co ví a co funguje a tak dále a začne jako v tom moc fungovat. No. Čili jako je to určitě téma pro mě. Nějak něco udělat pro to, abych přinášel nový lidi. Blbý je, že zároveň víš, že noví lidi ne vždy fungujou číselně a
co se týče zájmu lidí, aby ti já samozřejmě chci představovat lidi a tak dále, a což je taková ta jako honosná jako věta, kterou ti řekne každý, a já ti přinesu ty nový, to je tak jako reálně pak zjistíš, že ty nový často nikoho nezajímají a pak se musíš vrátit k těm starým, protože ty prostě jsou ty, který lidi zajímají, takže jako je to složitý, jo. A nevím. Tohle vlastně jako je úplně skvělý oslý můstek k té mojí otázce, ještě další, protože právě mě by hrozně zajímalo, jestli, já nevím teda, jako jestli už něco taky u tebe proběhlo, ať už prostoru X nebo přímo u tebe, ale jestli si někdy dělal rozhovor s lidma z gamingové scény a jak moc to vlastně fungovalo na diváky. Ptám se vlastně na to, jestli mainstreamový divák má o tyhle ty témata vlastně zájem. Já jsem asi těch rozhovorů moc neudělal. Nějaký jsem udělal a ty se s velkým zájmem nesetkali, no. Ale zároveň nemyslím, že to je úplně vypovídající. Jo? Že třeba ty lidi nebyly dobrý, nebo možná, že jsem je nevybral dobře. No. Já jsem měla blbý čísla, když jsem dala Pozor, Alžběta měla výborný čísla. Jo. Ale jako samozřejmě, že ten titulek tehdy byl trošku clickbait. No. Což víš. Takže, ale jako ne, já jsem tehdy, no, ale tak k tomu bych se nevracel vůbec. Ale i teď měla dobrý čísla, mimochodem. Ale zároveň jako je tam pár osobností, nebo jsem dělal rozhovor s Mikulášem Tučkem, který vlastně taky byl docela dobrý, myslím. Jo, ten jsem asi viděl. A spíš na ně, že na ně byla nějaká jako reakce. No. Jako ono obecně, když děláš tyhle věci, které jsou jako trochu menšinový, anebo už vůbec ne, jako nějaká jako věda a knihy a podobně, tak jako tam prostě musíš počítat s tím, že ta odezva bude vždycky menší, než když děláš Kozuba. Jako, jo, to je, tak to prostě je. A myslím, že se to ani moc nezmění tím, že e-sport je na vrcholu, všichni hrajou hry a tak dále. Myslím, že se to vlastně moc nemění, protože ty osobnosti v tom, nebo ty lidi v tom, prostředí nějak jako zůstávají furt a ty hlavní tam jsou pořád. No. Jako, třeba se to nějak změní, třeba se to nějak jako vyvrbí a povede se to, no, ale zároveň nevím. Ne, právě protože prostě jako i ta herní scéna samozřejmě produkuje dá se možná už říct i hvězdy, nebo lidi, kteří prostě rozhodně dosáhli nějakého úspěchu a zároveň prostě, a to nemyslím nějak konfrontačně prostě, ale třeba nedávno jsem u tebe slyšel rozhovor s nějaký herec, myslím z Brna, říkal, že má moc rád pivo. Vybavuješ si to. Ten rozhovor je fantastický a strašně mě bavil, ale zároveň prostě jako toho člověka vůbec jako neznám. A taky neudělal čísla mimochodem. Jo, chápu. No. Tak to je právě jako ta otázka. Ale prostě ten rozhovor byl dobrý. No. On je strašně zajímavý, ale jako reálně to je přesně, to je strašně jako vlastně smutný na té práci. Jo? Že ty víš, že jsi udělal přesně skvělý rozhovor s člověkem, který je strašně zajímavý a pak jenom vidíš, že to fakt jako vlastně nikoho nezajímá. A je to vlastně takový, že si říkáš, to jo, tak jako jo, proč? A já na jednu stranu jako doufám a vždycky jsem jako vlastně, proto jsem dělal i ten svůj podcast. Protože jsem si prostě říkal, že jako budu mít možnost tam pozvat jako lidi fakt, jaký chci, s jakými chci mluvit, bez ohledu na čísla, protože prostě lidi třeba přijdou za mnou a tak dál a nějaký, nebo jich tam moc, ale budu to dělat tak, jak budu chtít a pak třeba si to lidi najdou nebo ne a uvidíme. Ale ve výsledku stejně zjistíš, že když tě tam ty lidi přibývají a pak najednou trošku ubývají, takže stejně seš trošku pod tlakem a stejně musíš přemýšlet jinak a je to prostě takový, že jako člověk se tomu úplně nevyhne. No. Jako ta, dělat nějaký jako mix těch dvou typů, nebo možná víc typů rozhovorů, který jako různě oslovují ty lidi, je součástí práce. No. Nemůžeš jako dělat jenom jednu věc, protože pak to prostě lidi nebudou na to koukat, a nebo můžeš dělat jenom tu druhou věc, protože pak jako zase trošku seš i sám proti sobě, nebo já bych byl, a zároveň to lidi jaky nebude furt bavit. Jako, no. Takže nevím, no. Vlastně na to nemám asi dobrou odpověď. Jenom takovou, jakou jsem dal, tak sám. Hele, už je strašný hodin a já tě tady nechci trápit, aby se nemusel prodlužovat parkování ještě zase. Zatím dobrý. Mě to někdo volá a už bych asi mu měl zavolat. Ale jako dobrý. Hele, takže já jenom tady chci vyhlásit, že jestli tak nějaký jako poslední dotazy, pomalu to budeme ukončovat. A ještě Duduneček má tady na tebe dotaz, vlastně, nebo respektive tady to i někdo zmiňoval, že by se mu líbil popkulturní podcast, že Duduneček tady říkal, že
sledoval tvůj pokec o Barry Lyndonovi s Civelem, co jste měli, a že přesně, jestli teda neplánujete i něco v tomhle směru. Hele, já teď jsem právě v jednání s Civalem o tom, že budeme dělat pravidelný jako filmový podcast. Mm-hmm. Jakože co jsme viděli, co jsme neviděli, co doporučuješ a tak dál, nějaký věci. A ještě jsme se na to nesešli, ale je to fakt jako, to se stane. A zkusíme to a uvidíme, jaká bude odezva, jestli to bude lidi bavit nebo nebude. Mm-hmm. A pak v tom budeme případně pokračovat. No. Takže to je jedna z věcí. A to je, myslím, že něco takového. A jenom takhle ve dvou. No, jo, jako nebudete že... se svát ještě jeho stát. Asi ne, už, asi už by to bylo, asi už bylo, no asi ne. Můžeš přijít, ale jestli ty jo, si chceš. Ne, ne. Jestli nám si povědět, co Last of Us, nebo tak. No ne, ne, je, ale zároveň já jsem vždycky vlastně nevěděl, do jaký míry jako vlastně lidi zajímá, co mám, co říkám já, jo? Jako do jaký lidi, míry lidi zajímá, jako co poslouchám za hudbu, nebo, co, jaký, konflikt, nebo jaký hraju hry. Vlastně jsem, nevím, jo, nebo jaký mám názory na něco, takže a vlastně jsem to chtěl spíš tlumit, tyhle věci, protože jsem chtěl hodně, aby to bylo o té práci jiný, ale myslím si, že ten filmový podcast je taková jako zkouška a třeba to pak bude mít smysl a budeme dělat ještě i hudební a nějaký další a to by mi vlastně dávalo smysl a tam myslím, že pak se dá bavit o různých věcech a tím, že to je součást něčeho a, jenom, a nestojí to nutně na tom, tak to může fungovat, no. Ale uvidíme. No tak držíme palce. Děkujeme. Tady ještě je, Selem se ptá, jestli někdo chtěl za rozhovor honorář, anebo nabízel peníze za to, že by chtěl rozhovor. Hmm. Jo, tak jako lidi nabízejí různý věci, no. Ale to jsou spíš jako... Samozřejmě, že jedna věc je nějaký jako biznis, prostě obchod, kde se ten obsah nějakým způsobem jako prodává a to ne můj, ale spíš prostě Prostorix, Reflex prostě nějak funguje, takže tam přicházejí nějaké nabídky a ty nabídky ale jsou většinou jakoby odmítaný, nebo já tohle to moc nedělám, což oni ví, a takže se tam s tím pracuje trochu jinak. A že by mi někdo vysloveně nabízel jako peníze, že přijde, to se nestalo bohužel, možná. A já asi bych to ani neudělal, no. To se nestalo. Že by někdo chtěl, nebo se to vlastně možná stalo. To se vlastně stalo. Jo, to se stalo. To se dokonce stalo víckrát. teď jsem si na to úplně vzpomněl. Vytěsněný z paměti. No, to už je, a je to, no a to jsme taky odmítli. A chtěl někdo rozhodovat honorář. Chtěl jeden člověk za rozhovor honorář a my jsme mu nakonec propláceli cesták jenom, nebo nějakou jako cestu, že přijde někde z dálky. A jinak se mi to fakt jako nestalo vlastně nikdy. A vlastně mě to trošku překvapuje, že se mi to zatím nestalo v souvislosti s tím podcastem, kde jako to vydělává peníze nějaký, takže tam je to možná jenom otázka času, než se to stane. No. Zatím se to nestalo, ale... já to vlastně jako bych to i pochopil, no, ale asi bych to musel odmítnout, protože bych to asi nechtěl dělat jako tímhle směrem. Otázka, jestli to půjde. No a asi poslední otázka, abychom už je mohli propustit, tak na závěr by mě zajímalo, jestli se někdy vrátí Jiřina Bohdalová se podívat na to další pohlaví. Ale možná jo. Jo. Možná jo, já bych jako vlastně byl pro, Jiřina je super. Jiřina mě sleduje a fandí. Takže možná se teď dívá. Já to snad ne, ale Jiřina přišla, protože se dívá na rozhovory moje. No tak. Takže třeba to vyjde, no. Ale zároveň ona s tím tehdy byla hrozně spokojená. Tak, jako... tak to je dobře. No, Česmíre, díky moc, že jsi přišel. Já děkuju za pozvání, mě super. Už tam je adult dating. Jo, na poslední chvíli přišel. Prosím tě, tady máš... Tady ho smáš. Dobře. Takhle. Děkuji moc, krát ho tam zabanuji. A já se s tímhle závěrem teda s vámi rozloučím. Dneska nemáme, nikdo nám neposlal žádný peníze, máte černý puntík prostě. To je milý to. No. Třeba přijdou jako zpětně. No, ale já myslím, že byly prostě uchvácený tebou, takže neměli čas na to lovit. Že je pak pošlou tobě. Poslali peníze mě, jestli jo, tak děkuju. No a já samozřejmě děkuju vám, divákům, za vaše dotazy, za to, že jste tady s náma byli. Co se týče nějakých záležitostí u nás na kanále, tam myslím, že v tuhle chvíli nic naplánovaného není, kromě víkendu, který už jsem propagovala, že zase pokračujeme v našem pokračování legendy ze stolu. Ještě jednou děkuju, Pavle taky. Taky díky.
Já se s vámi rozloučím 6. s tým 17. pravidlem klubu rváčů, které zní: heroin vždycky s mírou, pak to jde.